Hezké dopoledne vám přejeme. Vítejte už u druhého ročníku technické konference CZ Loco. Tentokrát vás zdravíme všechny z Pardubic. Jsme moc rádi, že jste se k nám připojili. Sice se nemůžeme potkat osobně ve velkém sále a diskutovat tváří v tvář, ale za toto online připojení nám umožnilo se potkat ve výrazně větším počtu, než by to bylo, kdybychom se setkávali osobně. Tak jenom čistě pro vaši informaci, pokud se na nás právě teď díváte, tak jste součástí přibližně 300 členného publika a my jsme za to moc rádi. Připravili jsme pro vás dvouhodinovou, velmi aktuální a také zajímavou diskuzi, která souvisí s tím, jak nám Evropa zelená pod rukama. Podíváme se na to společně jak z pohledu nových trendů ve vývoji lokomotiv, ale také z pohledu dopadů, problémů, anebo třeba i příležitostí, které to přinese české železnici v dalších 10, 20 a vlastně i 30 letech až do roku 2050. Probereme to jak z pohledu výrobců lokomotiv, tak z pohledu dopravců, ale také z pohledu státu, infrastruktury i legislativy. Tak tedy Green Deal a Česká železnice. To je téma dnešní technické konference CZ Loco. A dnešním hostitelem je generální ředitel CZ Loco Josef Gulyáš. Dobrý den, pane řediteli. Naše pozvání přijal i ředitel Dobré zprávy, tedy Správy železnic, Jiří Svoboda. Dobrý den, děkuji za pozvání. Za dopravce je tady šéf toho největšího nákladního tuzemského, Tomáš Tóth a ČD Cargo. Dobrý den, díky za pozvání. No a je tady s námi také šéf drážního úřadu Jiří Kolář. Hodně se totiž mluví o rostoucí roli Evropské železniční agentury, tak i o tom a o legislativě. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Nebudeme ale mluvit jenom my, budeme velmi rádi, když se zapojíte také vy, protože během celých 2 hodin nám můžete posílat otázky a my budeme moc rádi, když budete buď třeba komentovat to, o čem budeme mluvit, anebo nám rovnou psát otázky. Když se podíváte, tak nad vámi, přímo nad tím videem, které sledujete, je červené tlačítko otevřít chat. Můžete nám posílat otázky a my je budeme moc rádi zodpovídat během dnešního dne. Tak se zapojte, teď už to ale nebudeme zdržovat a výkop dnešní konference je na hostiteli. Takže začíná generální ředitel CZ Loco Josef Gulyáš. Děkuju, ještě jednou dobré ráno. Jednak teda musím poděkovat všem, kteří se účastní konference a samozřejmě taky mým kolegům, kteří přijali pozvání vlastně na tuto panelovou diskuzi. Toho si teda jak CZ Loco, tak já samozřejmě vážím. No a tak, jak zaznělo vlastně už tady od Ondry, ono pravdou je, že my jsme začali s tou takzvaně technickou konferencí loni. Mimo jiný teda musím říct, že to vlastně byla poslední prezentační akce CZ Loco před covidovým obdobím, to znamená, to byla poslední prezentační akce, která opravdu proběhla takzvaně prezenčně. A tak, jak tady zaznělo, možná tam bylo 70 lidí, možná 80. Dneska jsme ve virtuálním a online prostředí a je nás minimálně 300. Takže ten svět se mění a měníme se s ním. No. V zásadě to hlavní téma, který dneska máme, je právě Green Deal, je právě změna, na kterou bych já rád navázat. To znamená, to, proč jsme tady, je vlastně takováhle otevřená diskuze o tom, kam ten obor, kam železnice jako taková kráčí a co my jako CZ Loco, co výrobci lokomotiv, jaký jsou očekávání od infrastruktury, od operátorů, od vlastně legislativy, co vlastně můžeme nabídnout. To znamená trendovost a to, kam ta železnice jde. Ten důvod, proč vlastně jsme spustili technickou konferenci, je ten, že my jsme potřebovali zpětnou vazbu, protože je sice hezký, že může mít nějaký krásný výrobní program, ale v zásadě ten výrobní program bude k ničemu, pokud po něm na tom trhu takzvaně nebude hlad. Takže první technická konference byla o tom zjistit, co ten trh chce, jak to chce rychle, jaká je dynamika změny. No a výsledek, když to hodně zkrátím, té poslední technické konference byl, že vlastně jakýkoliv konvenční vozidla T plus pár let jsou mrtví a že v zásadě to, co jsme nabízeli ještě před nějakými 2-3 lety, tak my musíme naprosto drasticky a dramaticky změnit, aby jsme zkrátka byli schopni být lídrem trhu, do čehož se chceme dlouhodobě pasovat. To znamená, já budu hodně mluvit o trendech v železnici z pohledu výrobce,
v našem případě teda CZ Loco a obecně výrobců, to, s čím se potkáváme z pohledu legislativa, očekávání operátorů, očekávání infrastruktury. No, v zásadě jde o to, že znovu můžu konstatovat jedno jediný. Ten trend a ty trendy, ty změny jsou výrazně rychlejší a ty očekávání jsou zásadně dynamičtější, než asi v reále byl ten trh ještě před pár lety a to vůbec schopen reagovat. My jsme vyvíjeli nový portfolio dle full TSI regulativu od roku 2016 a myslíte si, že je rok 2021. No a v zásadě přichází, když teda použiju vlastně tady ČD Cargo jako lídra minimálně českého trhu, tak ČD Cargo přichází, a nejenom ČD Cargo, samozřejmě i naši zahraniční klienti přichází už s tím, že no už diesla už jako ne. T plus pár let už vlastně čistého diesla ne. No, takže v zásadě na tom my nějakým způsobem reagujeme. Letí a obrovsky stoupá náročnost na bezpečnost, náročnost legislativní, náročnost na efektivitu provozu těch konkrétních vozidel. No a samozřejmě do toho vstupuje něco, čemu dneska jsme začali říkat Green Deal. To, co CZ Loco nabízí a to, co CZ Loco musí nabízet, tak je nějaká schopnost se přizpůsobit, protože to, co my chceme nabízet obecně našim klientům a partnerům, je vždycky se glosuje, proč a jaká firma je vlastně úspěšná a proč ta firma úspěšná je. My se mezi úspěšné firmy počítáme, no nicméně pokud by se mě někdo ptal, proč si myslíte, že jste úspěšný, tak jestli to je tím, že máme nějaký haly, nebo je to jestli tím, že prostě máme pozemky a tak dále, tak tím to není. Obecně to je tím, že já považuji za úspěšnou firmu takovou, která je schopná se přizpůsobovat dynamice změny kolem sebe. To znamená tomu, jak ten trh a jak vlastně klienti, my jsme pro klientsky nastavená firma, to, co po nás vlastně ten klient chce. No a výstupem té minulé technické konference v zásadě bylo jedno jediné. Začala diskuze, jak vlastně uchopit ten takzvaný Green Deal. V zásadě ten závěr byl takový, no, tak klasickou konvenční lokomotivu, v našem případě diesel elektrickou, už teda ne, tak teda co? Takže jsme začali vlastně sbírat zpětnou vazbu od dopravců, od partnerů, takže jsme začali vývojem atomového a vodíkového pohonu, pak jsme kombinovali CNG, LPG, vodíky a tak dále. A v zásadě po této diskuzi, která za mě měla jako velký smysl, jsme došli do stavu, kdy jsme začali startovat naše takzvané hybridní portfolio a my přecházíme už vlastně počínaje rokem 2021. Podepsali a podařilo se nám podepsat první smlouvu už do Itálie na hybridní vozidla, tak jsme začínáme uvádět na trh vlastně hybridní portfolio. Jsou to 2 modelové řady. Ty vlastně vidíte na prezentaci za mnou. Je to řada Dual Shunter a je to řada Hybrid Shunter. V zásadě se jedná o kombinace spalovací motor a akobaterie nebo spalovací motor a vlastně elektrická lokomotiva, pohon přes traťové napájení, no a nebo to potom může být jakýkoliv další kombinace tohoto typu technologií. To znamená elektrická lokomotiva kombinovaná s akobateriema a případně kombinovaná, tak jak jsem řekl, už se spalovacím motorem. To, co od toho očekáváme ještě pořád, bude za nás velmi, bych řekl, dobrý poměr cena a výkon, protože pravdou je, že jakkoliv se díváme na to, že potřebujeme takzvaně zezelenat, a já železnici považuji za jeden z těch vlastně nástrojů, jakým způsobem dostat nejenom lidi, ale i materiál na železnici, tak je pravdou, že jakkoliv budeme dneska diskutovat o tom, který řešení je možná nejvhodnější, jakým způsobem ho aplikovat, tak na konci dne je pravdou vždycky jedno, no někdo to musí zaplatit. Takže jsme se rozhodli touhletou cestou, která v zásadě není náročná na budování dodatečné infrastruktury, že by ty vozidla měly být autonomní, že ty vozidla by měly splňovat to, že bez toho, že budeme budovat, nebo naši klienti budou budovat infrastrukturní podmínky, tak budeme schopni nabízet vozidlo, který je efektivní, který je zároveň ekologický, ale který zároveň je ale i vyrobitelný v nějakém čase za rozumný peníze, protože jakkoliv Evropa
No, primárně dneska Evropa se dostává do stavu, že to, co není zelený, je takzvaně špatný, tak je to teda za mě i to B, že to musí mít nějaký ekonomický sens. No, takže my jsme se vydali tímto směrem. V zásadě to nový portfolio my chceme představit už někde v roce 2023. Ty vozidla do té Itálie dodáváme v roce 2022. No a budeme se profilovat a chceme se profilovat dále jako evropská firma, protože pravdou je, že vlastně přechod na tyhle hybridní technologie nám otvírá i možnosti do západní Evropy. Pravdou je, že dneska obecně trhy západní Evropy, jakákoliv poptávka, která přichází, a zase si musím půjčit teda ČD Cargo, takže i vlastně od lídru tady toho trhu, jo, jako tu lokomotivu mě třeba s tím dieslem možná vyrobte, ale do budoucna to chci mít z nějaký battery pack. Chci mít nějakou možnost to vozidlo nějakým způsobem upgradeovat na, řekněme, zelený pohon. Takže modifikace, unifikace dál, ale možnosti teda potom taky jít do západní Evropy, protože jestli dneska otvíráme trhy jako Itálie, jestli jsme se dneska dostali mimo jiný i do Finska a Švédska, tak jedním z těch trhů, které my chceme oslovit, je Německo. No a to zase bez toho, že my budeme mít tu zkušenost tady z Česka, tak samozřejmě nejde. Takže to je otázka směru. Kdybych ještě doplnil za CZ Loco pouze jednu jedinou věc, směr CZ Loco obecně se chceme soustředit primárně na naše vlastní portfolio. CZ Loco se svýho času zabývalo i tím, že jsme vlastně dělali spoustu věcí typu opravy elektrických lokomotiv, byly tam i nějaké nákladní vagóny, osobní vagóny. Jdeme tou cestou, že se budeme primárně soustředit na vlastní know-how, na výrobu vlastních vozidel, no a samozřejmě chceme krýt celý životní cyklus, to znamená od maintenance programu po servis, tak, aby jsme byli schopni nabídnout komplexní službu po celou dobu životnosti toho konkrétního vozidla. No a zajištění provozu schopnosti, což je asi jeden z těch dalších tlaků, který aktuálně teda, bych řekl, extrémně vzrůstá, a to je vlastně ten požadavek na to, aby efektivita a provozu schopnost těch vozidel byla maximální možná. Pane řediteli, já využiju to, co jste před malou chvílí říkal o tom Německu. Během vašeho vystoupení už přišly první otázky diváků, kteří se na nás dívají. A ta první otázka zní, jestli můžeme čekat, že se budete snažit svoje lokomotivy schvalovat i pro tak náročné trhy, jako je třeba nejenom Německo, které jste zmiňoval, ale třeba také Nizozemsko. No, tak my v Nizozemsku už první kontakty máme, nicméně obecně je to tak, že budou na to navazovat určitě šéf drážního úřadu na to bude navazovat. Je tady dneska nějaká infrastruktura, je tady dneska nějaký požadavek obecně na evropský normativ. Dneska to kreje vlastně ERA a já nechci říct, že je jedno, jestli prostě schvalujeme v Česku nebo v Německu nebo v Nizozemsku, ale pravdou je, že ten základ, což je dneska vlastně evropská legislativa, která vychází z TSI norem, která dneska vychází s tím, že my už dneska neschvalujeme u Národního drážního úřadu, ale vlastně schvalujeme evropské agentury, tak tímhletím jsme si už prošli třeba v Itálii, Švédsku, Finsku, takže jo, počítáme s tím, že musíme zvládnout i trhy, jako je Nizozemsko a Německo. To s tím počítáme, ano. Další otázky budeme rozebírat. Děkujeme moc, že nám píšete první otázky. Připomínáme, že pokud se chcete zapojit a budeme za to moc rádi, tak klikněte na červené tlačítko otevřít chat a můžete nám psát, glosovat všechno, o čem tady dnes mluvíme. Díky moc za úvodní slovo. Já, jestli mohu, tak bych přehodil ten pomyslný míč teď na hřiště Správy železnic a pana ředitele Svobody, protože v tématu Green Dealu a ekologické dopravy na železnici i správce infrastruktury bude muset, nechci říct snažit, to vám nechci podsouvat, pane řediteli, ale taky budete mít pravděpodobně co dělat. Tak jak to má Správa železnic a připravenost na zelenou dopravu na železnici? Ano, děkuji, drazí kolegové, pane moderátore, vážení sledující. Já jsem rád, co tady zmínil pan generální ředitel CZ Loca, protože pro nás vlastně ten trend, který
je tím naším uživatelem trochu dán, mám tím na mysli hnací vozidla, je velice významný a my tomu musíme jít naproti. Je velké téma, kdo má vlastně ten trend udávat. Já si často myslím, že na prvním místě je ta cesta, ale samozřejmě je to k velké diskuzi. V současné době Správa železnic, potažmo železniční infrastruktura v České republice, má pořád ještě více systémů, to znamená, máme zde stejnosměrnou trakci, máme zde střídavou, ale máme zde i samozřejmě nezávislou trakci, takže to je přesně téma, na které bych tady navázal z pohledu CZ Loka. My se čím dál zabýváme, že musíme ještě více rozmísťovat trolejové vedení, to znamená odstraňovat tu nezávislou trakci. Velkým témem je sjednocení napájecích soustav. Zde je to jasně dané, aby jsme to směrovali na tu střídavou elektřinu. To znamená, že musíme mít tu součinnost a o tom přesně takovéhle setkání, aby jsme si přímo říkali, kam co směrujeme i s těmi výrobci, ale i s těmi uživateli. O tom určitě bude hovořit pan kolega Tomáš Todt. Takže tohle všechno my bereme v potaz a ta infrastruktura se na tohle musí připravit. Já si troufnu říct často ještě dříve, než ti uživatelé, ať už teda výrobci, anebo potom ti dopravci, protože pokud ta cesta nebude připravená, tak proč by na to měl ten trh u těch dopravců nebo výrobců reagovat. Jsem velice rád, že v České republice máme zde i prvovýrobce různých vozidel, protože pro nás je strašně komfortní, když ten partner je opravdu přímo výrobce. Takže CZ Loco je pro nás významným partnerem. Bez nich by řada vozidel, které se tady teďka promítají, nebyly. Pořád budeme tak trošku nadneseně ti ropáci, a to v tom smyslu, že ty mechanizační prostředky a vůbec ty opravné mechanizační prostředky a univerzální vozidla budou samozřejmě nezávislá, protože v rámci výstavby nemusí být prostě osvobození od té potřeby elektrické energie. Zaznělo tady Green Deal, to je přesně ta provázanost s tou elektrifikací. Ten trend je dán. Ta Evropa, zejména západní, velice zrychluje v tomhle smyslu. Vys například Rakousko už přímo prohlásilo, že všude bude trakční vedení. To jsou hozené rukavice i pro nás. V současné době my máme připravených 520 km, že budeme realizovat elektrifikaci a vlastně i hledáme, jaké dotační tituly by se daly využít. My jsme to nazvali takzvaně na lehkou elektrifikaci, to znamená, kde je trať nezávislé trakce, tak by se pouze realizovalo to zatrolejování. Čili jdeme tomu naproti, uvědomujeme si ty trendy, co zde zmiňoval pan generální. No a připravenost samozřejmě je otázkou tohle všeho, je i způsob financování, ale zde ten trend teda neudává jen ČR, ale troufnu si říct, že to udává Evropská unie a bude to podporovat, takže na to my chceme navázat a skutečně i pro nás je hozenou rukavicí to, aby ta infrastruktura obrazně zezelenala. Takže realizujeme to, no a samozřejmě nad vším, byť teďka hodně hovoříme o tom životním prostředí, je však ta bezpečnost, ale k tomu se zřejmě ještě dostaneme. Takže tolik do úvodu. Vy jste mluvil o zatrolejování dalších tratí, klasické trolejové vedení, lehké trolejové vedení. Podle čeho se vlastně, mě by zajímalo hrozně, a pojďme to diskutovat všichni, podle čeho se vlastně vybírá trať, kterou to potká? Je to požadavek nákladních dopravců, je to víc požadavek osobních dopravů a jak vlastně, pane řediteli, vypadá ten jízdní řád rozšiřování elektrifikovaných tratí v Česku? Vy jste to také jenom zmínil? Ano, já bych teď dal úplně bokem teda Green Deal, jo, a spíš bych navázal přímo na váš dotaz. Tak tady jdeme zejména cestou navazujících tratí a významnost těch tratí. To znamená, jestliže na koridorovou trať navazuje trať přímo, je zaústěná a nemá trolejové vedení, tak aby ty soupravy vlastně plynule tam mohly zajíždět, tak proč pro boha bychom měli vlastně měnit způsob vlastně té trakce jako takové ze závislé na nezávislé. Čili návaznost. To je na prvním místě. Na druhém místě jsou objízdné trasy, ale to je stejný účel. No a nad čím samozřejmě je i ta potřeba, co jste zmiňoval, jestliže tady ze strany třeba nákladní dopravy nebo ze strany i
občanů, lokalit, přece jenom ta dieselová trakce je hlučnější, zatěžuje ekologii, je ten požadavek přímý, tak i tímhle se zabýváme. Je to směs všech těchto požadavků, ale ten plán už dá se říci, jak jsem zmínil, na 520 km už se připravuje. A má nějaký časový horizont? Můžete být konkrétnější? Jak se bude posouvat a co nás čeká na České konkrétně těch 520 kilometrů z té nezávislé na závislou je v rozsahu 5 let, ale je zde ještě druhý fenomén, také jsem o něm hovořil, to je sjednocení napájecích soustav a to už jsme teď začali, to znamená ze stejnosměru přechod na střídavý proud. Jsou zde první zkušenosti, no a chtěli jsme to dál rozšiřovat, protože tohle je jasná budoucnost z pohledu potřeby toho výkonu a vůbec té síly, té střídavé energie. To už jede. Já bych hrozně rád využil to, že je tady s námi i šéf největšího nákladního dopravce v Česku, Tomáš Todt. Jak vy komunikujete vlastně a jak snažíte se ovlivňovat nějakým způsobem to, kam ty dráty povedou, laicky řečeno? Tak já v první řadě musím říct, že všechno, co tady padlo, je pravda. A potom ten pohled je ještě ekonomický. Jinak řečeno, ten Green Deal tady v téhle oblasti jde ruku v ruce s ekonomikou, protože samozřejmě ta závislá trakce je mnohem účinnější. Vízt vlak 2000 tun pod dráty s dieselovou lokomotivou, která potřebuje výkon, kterou určitě budeme spřáhat do dvojice a tak dále, tak to všechno hovoří pro to, aby tady jednoznačně byla elektrifikace. Ty zátěže nebo ty tratě, které mají silný přepravní proud, jednoznačně musíme elektrifikovat. A je to nejenom o Green Dealu tady v tom případě, ale je to i o celé ekonomice vozby v nákladních vlacích a tady samozřejmě to prostředí je pak ryze konkurenční. Ten zákazník si musí vybrat tu železnici nejenom protože je zelená, ale taky protože dává smysl po stránce ekonomické. Takže ještě bych do té diskuze přidal ten prvek, že elektrická závislá trakce je mnohem účinnější, asi se k tomu ještě dneska dostaneme, mnohem účinnější než ta dieselová nezávislá. Takže to je taktéž podstatný bod. No a vaše přání? Tlumočíte nějakým způsobem? Máte vytipované priority za ČD Cargo? Tak my tlumočíme, kolega Jirka Svoboda určitě může potvrdit, že ty diskuze jsou velmi intenzivní při jakékoliv modernizaci tratí. My máme samozřejmě ten svůj pohled, vedle toho je i osobní doprava, ale ty diskuze jsou nejenom o zkapacitnění tratí pro nákladní dopravu, ale právě o elektrizaci tak, aby jsme dokázali využívat ty efekty železniční nákladní dopravy tam, kde je třeba. A taktéž to už tady padlo, aby v okamžiku, kdy přechází naše vlaky na cizí železniční správu do zahraničí, tak aby plynule navazovala ten typ trakce, který je i tam. Takže to provázání těch tratí je taktéž velmi důležitý aspekt. Ptá se nás pan Radek Flídr, je to otázka, která míří právě teď na ředitele správy železnic a ptá se, jestli se správa železnic chystá urychlit nějakým způsobem elektrizaci sítě v Česku a jestli si myslíte, pane řediteli, že je efektivní elektrizovat ve finále všechny tratě, jak se o tom třeba mluví v některých jiných zemích. Tak nejprve na to druhé. Podle mě to má obrovský smysl, protože jakmile je to sjednocení do té trakce, tak je i jasný impuls právě pro toho uživatele, kam se má vydávat, potažmo pro výrobce, co má vlastně budoucnost. Je to hrozně velké téma, protože určitě se nikdo z nás nepřeje, aby jsme měli zmařené investice, kdyby jsme ten směr společně se v něm nesjednocili a neudávali, případně neurčili jakousi časovou osu. Ta první otázka, samozřejmě, že tohle už prostě přímo se rozeběhlo, ať už to sjednocení, anebo to elektrifikování. My se teď i zabýváme, právě jak jsem zmínil, tu lehkou elektrifikaci, co by vlastně obnášelo udělat něco mnohem rychleji než doposud. Je to ale velice vlastně profesně složitý téma. Máme tím na mysli například, že by se naráz implementovaly stožáry trakčního vedení, to znamená celý ten blok, žádný beton by se nelil, ale samozřejmě ruku v ruce k tomu jde geologický průzkum, takže určitě tady konkrétně na Pardubicku je to mnohem snazší, než třeba v jiných podmínkách, kde jsou horniny a jiné složení, tady jsou písky, takže to jde, takže tohle všechno teď pomalu rozkrýváme a začínáme cílit na to, co by bylo smysluplné
smysluplné, ale i v pořadí z pohledu toho, co zde zmiňoval Tomáš Todt za ČD Cargo. To znamená, aby i pro ně vlastně to bylo tou cestou využitelností a potřebností i z pohledu té ekonomiky. Tohle se všechno teďka rozbíhá. Já bych ještě tady i zmínil velice důležitou věc, možná měla zaznít v úvodu. Skutečně takhle nikdy se intenzivně nekomunikovalo jak poslední dobou, protože ta železnice, a nejednou jsem to zmínil, není o tom, co jednotlivec vlastně by potřeboval, ale je to o té komunitě. A já ji teďka tady na tom trhu vidím a ta četnost schůzek je opravdu enormní. Vy jste zmínil přepínání soustav, to je věc, která se týká nejenom dopravců, protože se musí připravit na ten posun těch styčných bodů, ale také výrobců, protože musí na ten trh nabídnout vozidla, která už budou adekvátní. Tak když byste teď jako správce infrastruktury měl poradit zde přítomnému výrobci, s čím má přijít na trh za dalších 5-10 let z pohledu infrastruktury? Má ještě vůbec řešit stejnosměrnou lokomotivu? No tak to první číslo 5 let, jak jste zmínil, pane moderátor, jak určitě to ještě smysl má. Vycházím z České republiky. Samozřejmě je zde i to, co zmiňoval Tomáš, to znamená, že taky máme zde nějaké okolí, to znamená do zahraničí, tam ta sjednocení té soustavy a tohle všechno probíhá rychleji. Ale 5 let ještě smysl má. 10 let bych už ten milník dal. Protože to sjednocení napájecích soustav my jsme započali. Je zde určitý scénář, který je i konzultován s dopravci, nejenom teda, nákladními, musíme zde zmínit osobní, byť i tady za ně nikdo teďka nesedí, čili se všemi dopravci, kterých je víc než 120 v současné době včera. Takže ten trend už nakreslen je, ale určitě v horizontu 5 let skok nebude, ale v horizontu 10 let už opravdu bude růst střídavé versus teda odstraňování nezávislé trakce. A když jste zmínil teď těch 10 let, jaký čekáte za 10 let tady poměr střídavé a stejnosměrné v Česku? Jak se ten poměr změní proti dnešku? Jste jediný, kdo to teď může říct závazně. To zas bude potom mouder na to a reakci a komentářů. A to my budeme rádi po téhle konferenci, pane řediteli. Máme zde přes 3000 kilometrů tratí zatrolovaných. Tratí je více než 9,5 tisíce, takže já si myslím, že budeme už za polovinou. Neřešil bych úplně poměr střídavé stejnosměrné, ale věřím, že do 10 let budeme za polovinou. To znamená pokryté veškeré koridorové tratě, ale to už je. Objízdné trasy, to ještě není úplně všechno dokončené. A pak významné regionální tratě. Takže věřím, že do 10 let budeme za 50%. A co se týká toho poměru, stejně bych si dovolil na té otázce trvat. To znamená za těch 10 let, jak vidíte republiku stejnosměrná střídavá? To si myslím, že bude totožné, protože my už jsme spustili Nedakonice Říkovice na těch 25 a vlastně už z toho jsme obrazně řečeno nachytření, co to obnáší, ale musíme zde i spolupracovat s těmi dopravci, protože ten vozový park na to není nachystán a proto ty milníky 5 a 10, ale mapy už jsou. Pane řediteli, je vozový park nachystán? Opravdu není, jak říká správce infrastruktury? Tak je to, vozový park určitě nachystán není. Samozřejmě je tady celá řada tratí, které jsou ve stejnosměrné trakci a jednoduše přepnout ze dne na den znamená, že najednou se ocitnete s vozidlovým parkem na 2/3 na polovině a najednou zjistíte, že nejste schopen zajistit výkony, které jste ještě včera byl, když tady ten poměr byl. Na druhou stranu jde to ruku v ruce s modernizací, s obnovou vozidlového parku a právě proto je důležitá ta diskuze. Právě proto to není o jednom hospodářském výsledku, o jednom roce, o jednom státním rozpočtu, ale je to o té diskuzi, přípravě a je to třeba o té desetileté práci. Když jste se ptal na ty poměry, a Jirka Svoboda říká, úplně nedokážu říct, ale bude to určitě za polovinou, tak já řeknu jeden přesný poměr, ale je teda jenom z dílny železničního nákladního dopravce jménem ČD Cargo. A ten poměr závislé a nezávislé trakce, když teď chvíli odlídnu od střídaviny a stejnosměru, tak ČD Cargo realizuje 92% vozby v elektrické trakci, v závislé trakci, jenom 8% výkonu je v té nezávislé. Možná se to zdá, poměr lokomotiv je zhruba 50/50, použiju ten poměr, ale je potřeba si uvědomit, že my ty diesely potřebujeme úplně někde jinde, než jenom na trati. Samozřejmě máme tady tratě neelektrifikované, takže ty manipulační vlaky sváží to dřevo z té poslední výsky z poslední lokality, kde teď bohužel Česká republika bojuje s kůrovcem.
Ale z druhé strany podívejte se na celý segment jednotlivých vozových zásilek. My ty vlaky musíme nějakým způsobem řadit, posouváme se do seřazovacích stanic, musíme je odvést na vlečku zákazníků. To všechno je otázka nezatrolojovanosti, která tady bude určitě více jak 10 let a možná se ji nikdy nezbavíme. A proto zase je tady otázka Green Dealu, proto je tady otázka toho, co s tou dieselovou trakcí udělat, která tady prostě ten svůj smysl, ta nezávislost té trakce tady ten svůj smysl má. Čili CZ Loco, už to tady padlo, ta diskuze bude o hybridních lokomotivách, o duálních lokomotivách, tam, kde jsou dráty, pojďme využívat toho efektu bezemisní, ale účinnější závislý trakce. Tam, kde není, zapněme ten a teď promiňte, ten ekologický diesel, který už dneska na palubě modernizovaných lokomotiv máme, který plní všechny TSI normy, Stage 3A a Stage 3B, teď vyšla Stage 5, je to podobné jako Euro 2, 3, 4, 5 u kamionů, u osobních aut. Takže tohle je ta diskuze, tohle je to téma, co vlastně s tou nezávislou trakcí v ČD Cargo udělat. Jinak je potřeba říct, že stát, ať už Česká republika nebo ostatní evropské té elektrifikace dávají obrovské množství peněz, a tak je potřeba říct, že obrovským způsobem podporují dopravce. A jsou to různé operační programy, které kofinancují to předělání té závislé trakci z těch stejnosměrných lokomotiv na střídavé a podobně. Takže to ruku v ruce jde s tou obnovou vozidlového parku a pomáhá to i těm dopravcům se vypořádat vlastně s tím přechodem na střídavinu. Ale je to tak na 10-15 let. To tak je. Pane řediteli Gulyáši, vy jste teď slyšel od dopravce, jaká je jeho představa? Slyšel jste od správce infrastruktury, jak se bude Česká republika vyvíjet, a teď jako otázka na vás. Jako dáte to? Dáte to, no. Já jsem to chtěl právě reagovat. No, zazněly tady z mého pohledu 3 super věci. Jo. Jednak ta diskuze, kterou dneska vedeme napříč, která je podle mého názoru nutná, protože zaznělo tady taky to, že máme být jako železnice konkurenceschopný, ale i vůči automotivu a automobilové přepravě, což jako já fakt musím potvrdit to, co říkal tady Jirka Svoboda. Ano, dneska se to začíná dít, na tom trhu v pouzovkách nebojujeme všichni proti všem, ale v zásadě začínáme diskutovat o tom, jak udělat obecně železnice atraktivnější pro nejenom teda přepravu lidí, ale přepravu materiálu. Tak to je to A. To B je to, o čem mluvil Tomáš Todt. Na konci dne chytrý a rozumný řešení z pohledu ekonomiky. Protože když řeknete dáte to, tak kdybyste se mě zeptal, jaká ideální lokomotiva vlastně taková je. No lokomotiva, která má, no tak pane zkuste. Já, když vás tak poslouchám, chtěl jsem se zeptat, jaká taková ideální lokomotiva je? Tak ideální lokomotiva je taková, která bude mít ideálně jak střídavinu, tak stejnosměr. Ideálně bude mít spalovací motor, ideálně tam bude mít možná i battery pack. Ten spalovací motor bude zřejmě pravděpodobně ještě na nějaký CNG nebo LPG. Jo? Taková lokomotiva bude mít velmi pravděpodobně asi tak 120 metrů, takových 200 tun a nikdo si ji nekoupí. Jo? Takže já jenom, když to takhle hodně řeknu velmi zjednodušeně, tak to je přesně o tom. A ta otázka takzvaně, co si vybrat. Jo? No a přesně přes tu predikci, co tady bude za těch 5, no spíš možná teda za těch 10 let. Takže univerzální řešení na rovinu neexistuje, na A. Za B je potřeba si uvědomit to, že to řešení taky někdo musí zaplatit. A za C, abyste měli představu, vývoj lokomotivy dneska pod evropskou legislativou, která je dneska jedna z nejtěžších na světě, možná druhá nejtěžší na světě po Japonsku, tak obecně to je řádově 3 až 5 let takovýhle vozidlo prototypově a bavíme se o řádově 200 milionách korun pouze na vozidlo jako takový, a to ještě nezmiňuji národní balíčky. Jo? Takže to je významný pohled na Jiřího Koláře v tomto okamžiku. Je to pravda, pane řediteli, za drážní úřad. Samozřejmě Jirka Kolář nemůže. Máme opravdu nejtěžší legislativu, jak říká pan ředitel Gulyáš? Myslím si, že nejtěžší máme klasickou naší českou legislativu, ale jenom evropskou, teď už evropskou, ale musím říct, že my tomu všemu budeme držet palce. My tomu všemu, co řekli předřečníci, budeme držet palce. Myslím si, že to má smysl i směr, ať už elektrizace, ať už přepínání do jedné proudové soustavy, samozřejmě i hybridní vozidla, to znamená, to je opravdu trend, kterým půjde Evropa nebo celý svět. To znamená, Jirka má 10 let, výrobci mají 10 let, pojďme do toho, myslím si, že je právě čas.
Já se vrátím, pane řediteli, k vám. Vy jste říkal, ideální lokomotiva neexistuje, ale na druhou stranu někdo na tom evropském trhu, který zelená, musí uspět. Kdo to bude? Je to závod teď mezi výrobci? Jako závodí se, kdo první nabídne produkt, který v té Evropě bude fungovat? No, ono podnikání obecně je závod, takže jako ano, je to závod a já si nemyslím, že to je o tom, kdo ji nutně nabídne první, ale kdo jako opravdu nabídne nejefektivnější řešení, kdo nabídne řešení, který bude mít rozumně poměr cena výkon, a kdo nabídne řešení, který bude pokud možno friendly z pohledu jak obsluhy, tak teda ceny, tak toho, že ten dotyčný musí logicky nabídnout nejenom tu výrobu jako takovou, no ale vlastně nabídnout tu komplexní službu. To znamená o tu lokomotivu, o to vozidlo se postarat od A až do Z po celou dobu vlastně toho životního cyklu, protože obecně ten trend je takový, že operátoři, a nechci to v žádném případě generalizovat, tak obecně operátoři se snaží tu údržbu od sebe zkrátka dát pryč, nebo spíš bych asi měl říct to, že hlavně primárně řešit ten svůj core business, což je přeprava. Jo, do jisté míry vlastně i SŽ jako takový, infrastruktura jako taková a my jako výrobci té bladě moderny to samý. To znamená, my se soustředíme čistě na ten svůj core business. Takže nechci říkat první, no ale bych řekl nejefektivnější a nejrozumnější poměr cena výkon. A běžíte tenhle závod s ostatními výrobci? No, běžíme ho aktuálně. Tak ty naši protihráči, já dneska bych asi řekl firmy jako je Alstom, jako je dneska Foslo, který je dneska vlastně CRRC čínským. Jo, samozřejmě jsou tady turecké firmy, které takovouhle vozidlo začínají vlastně nabízet, takže ano, běžíme. Pojďte nás teď vzít trochu do zákulisí CZ Loko. Co se řeší pro těch dalších 5-10 let, protože připravovat lokomotivu znamená přemýšlet na desetiletí dopředu. Tak a nemyslím teď takové, jako, aby to neznělo jako marketingové fráze, chceme být číslo 1 a podobně. Ne, ale vemte nás do zákulisí, co opravdu teď CZ Loko řeší, co připravuje, co plánuje a co od něj zákazníci můžou čekat v nejbližší době. No já jsem to zmínil na začátku. Teď momentálně my máme aktuálně TSI portfolio, který je vlastně od dvounápravového vozidla 300 kW výkonu až po šestinápravové vozidlo výkonu 1550 kW. Zmínil to tady Tomáš Todt, takzvaně s tím soudobě ekologickým motorem ve Stage 3B a budoucím Stage 3.5, kde teda paradoxně narážíme dneska už na nějaký finále, to znamená víc toho motoru nedostaneme, protože narážíme na to, že motor bude mít filtry pevných částic, motor bude mít takzvaně AdBlue a tak dále, ale jako obecně tam přichází ta limita. No a ten další krok je vlastně přechod do takzvaného hybridního portfolia. To, co my dneska chystáme, tak jsou v zásadě 2 lokomotivní řady. Jedna se jmenuje Hybrid Shunter, což je, když to hodně zjednoduším, vlastně akumulátorový vozidlo. To znamená, ten primární pohon je vlastně prostřednictvím battery packu. No a chceme tohleto vozidlo kombinovat buď s pomocným spalovacím motorem, což bude vlastně fungovat pouze jako, řekněme, dobíjecí spalovací motor, nebo pomocný spalovací motor na pohon vozidla jako takového, bez nákladu, anebo v kombinaci právě s elektrickou lokomotivou. Tím se dostávám k tomu té druhé řadě, která se jmenuje Dual Shunter. No a Dual Shunter je právě kombinací elektrického vozidla s buď dieselem, anebo battery packem. No a tak, jak jsem říkal ještě před chviličkou, protože ideální vozidlo jako neexistuje, tak se vydáváme tím směrem, že chceme mít, co týče duálu, verzi jak DC, tak AC, respektive jak teda stejnosměrnou, tak vlastně střídavou. Ptá se vás jeden z našich diváků, jmenuje se Jan Pastýř a klade vám otázku, jestli CZ Loko plánuje rozvoj lokalizace výroby v zemích bývalého Sovětského svazu nebo třeba dále v Asii. No ono vlastně ta východní Evropa bez lokalizace dost dobře nefunguje, už jenom z toho pohledu, že jsme na jiném vlastně rozchodu železnice a jednak skrz ty stovky kilometrů dálky, kde my ty lokomotivy stavíme. My jsme vlastně absolvovali ty lokalizační programy Litva, Estonsko, Lotyšsko. Začínáme se postupně prosazovat momentálně na Ukrajině. No a ano, je pravdou, že ty poptávky vlastně zemí, jako je například Kazachstán, Azerbajdžán, tady prostě jsou.
A na druhou stranu pravdou je, že tyhle ty ekonomiky jsou z pohledu vlastně stability a rozhodování relativně ještě, řekněme, ne úplně 100%. To znamená, hypoteticky ano, ty plány dneska jsou, projekt a produkt na to máme, ale pokud se mě ptáte, na co se chceme soustředit T plus těch 5, tak je to fakt západní Evropa a střední Evropa. S tím souvisí otázka, kterou poslal Alexandr. Ono je to velmi, velmi podobné, ale abychom ji odpověděli. Jak se angažujete na ruském trhu? Jsou tam všichni. Siemens, Alstom, tak proč ne CZ Loco? No, protože jsme se rozhodli, že ten náš core business bude v segmentu posunovací univerzální lokomotiva. Posunovací a univerzální lokomotiva, řekněme, v střední a západní Evropě je někde na úrovni 2000 kW, aby jsme měli nějakou představu. Posunovací lokomotiva a univerzální lokomotiva v Rusku je 4000 kW. No, takže v zásadě my bychom opravdu museli vyvíjet speciální program, speciální produkt pouze pro Rusko. Notabene v Rusku aktuálně jsou vlastně jiný normativ, než má Evropská unie, takže za nás za A neefektivní a drahý a za B, tak jak to teda zmínil tady pan Alexandr, ta konkurence je obrovská. My bychom se prostě v úzovkách utavili ve vlastní šťávě a naprosto zbytečně. Sahnu ještě po jedné otázce, která navazuje na to, co říkáte, ptá se Lubomír Čech. S nástupem dvouzdrojové posunovací lokomotivy by ho zajímalo, jestli jsou elektrické lokomotivy zpátky ve hře, co se týče výrobního portfolia, tedy čistě elektrické lokomotivy od CZ Loco. Ne. Proč ne, pane řediteli? Ne, je to otázka přidané hodnoty. Já jako zase navážu asi tady na Tomáše Tóta, zaznělo tady 92% v elektrické trakci. Jo. 92% v elektrické trakci, pokud se budeme dívat, co to je za vozidla, jsou to primárně interoperabilní, nechci říkat vysokorychlostní, ale vozidla s rychlostí potenciálně 120-140, výkon 6000 kW řádově, 4,6. 4 určitě a 163, 363, 130, 230, 240, to jsou lokomotivy s menším výkonem. Z druhé strany jsou to plnohodnotné traťové lokomotivy. Tady opravdu nejde generalizovat a vyrobit univerzální lokomotivu. S Vectronem použiju tohle modelové označení výrobce Siemens. Těžko budu dělat posun ve stanici. Velmi neefektivní, neobratná lokomotiva, nedává to smysl. Elektrická. Takže to je úplně jiná hra. To nelze udělat univerzální lokomotivu. Takže zpátky k pointě. Opět by to znamenalo konkurovat. Siemens, Bombardier, vlastně vyvíjet elektrickou lokomotivu, která půjde proti těm, který dneska už jsou tady schválený. A upřímně řečeno jsou dneska v zásadě teda takzvaný zelení. To znamená, zase ševče, drž se svého kopyta a to naše kopyto je opravdu segment univerzální posunovací lokomotiva, kde opravdu máme ambice být tou jedničkou evropskou. Když mluvíte o univerzální posunovací lokomotivě, jak já si vzpomínám na nápad budějovického depa v roce 1991, což jsou žehličky s bateriovým vozem, tak si říkám, jestli to tady před 30 lety vlastně v Česku nevzniklo. Pane řediteli, co to je? No, co? Skoro ano. Musím říct, že žehličku doděláváme, ale je to spíš už z toho důvodu, aby byla dokončená ta výroba. Dneska je velmi složité se v depu dopravce, který se zabývá core businessem jménem doprava a řekněme řeší opravu svých hnacích vozidel nebo vozů do určitého stupně, do určité úrovně. Rozhodně se nezabýváme v tuhle chvíli hlavními a vyvazovacími opravami jako našeho portfolia hnacích vozidel. Takže tady je to i o tom, že musíte zajistit určité know-how pod nějakou sériovost, aby se tohleto ekonomicky vyplatilo. A tady my si to světlo pod sluncem nehledáme a na to chceme partnery a jedním z nich může být v budoucnu, nebo dnes je CZ Loco, doufáme, že v budoucnu s tím trendem, který udrží, tak bude nadále. Takže žehličku máme a myslím si, že na trať vyjede v horizontu 2 let maximálně. Ty KPI už u nás ve firmě na to, že je to rozdělané strašně dlouho, jsou obrovské, už potřebujeme aktivovat majetek, to je spíš humor. Ale ta lokomotiva určitě vyjede. Problém je, že když začnete stavět něco před 10 lety, tak vás ta technologie převálcuje a můžete začít v podstatě znova. Takže i z tohohle důvodu my touhle cestou dál nepůjdeme a spolehneme se na profesionální výrobce. No, jestli tomu správně rozumím, u ČD Cargo
dalo by se říct, končí éra opakovaných modernizací starších vozidel a budete se zaměřovat víc na nákup nových? To je velmi dobrá otázka, ale je velmi košaté a rozsáhlé na ní odpovědět. Ano, modernizace lokomotiv už není taková legrace. Spousta lidí se nás ptá, proč jsme si koupili 4 bizony a modernizovaný brailovec 7536. No, protože už jich CZ Loko nedokáže víc vyrobit, protože jsou tady TSI normy, máme tady Loka Pas, máme tady nějakou certifikaci toho, kdo kdy je platná ta modernizační dokumentace a ona jednou skončí. Ta Evropa nás svazuje těmi pravidly a to není jenom Green Deal, to jsou další technologické normy, technologické specifikace, interoperability a ty jsou nějaké. Takže my modernizujeme vše, co dává smysl. A nemusí to být modernizace jenom tak, že, nebo pod modernizací si můžeme představit v elektrických závislé trakci třeba právě tu změnu trakční napájecí soustavy do montování evropského zabezpečovacího systému ETCS. Ale ta budoucnost je jednoznačně už teď v pořizování nových vozidel. Už toho moc modernizovat a upgradeovat, vyndat ze starých 742 jenom motor a dát tam moderní Caterpillar nebo nějaký další motor, který splňuje tyhle normy, úplně ta cesta není. Je to i v účinnosti, je to i ve spolehlivosti těch lokomotiv, to tady nepadlo. Nebo padlo to tady jednou, a se staré lokomotivy spolehlivou lokomotivu neuděláte. Naše dieselová trakce má dneska až 40% zálohy. Ty lokomotivy, když jsou po hlavních a vyvazovacích opravách, dostávají poslední ty nejvyšší údržbové stupně, poslední jako v té své životnosti. Tak stejně ta spolehlivost je nižší než u těch moderních strojů. A ten moderní stroj zaplatíte víc, musíte si to velmi dobře spočítat, musíte vědět, kolik jich bude potřeba a potom je začít nakupovat. 1,4 lokomotivy versus 1,1. My se snažíme a tlačíme na CZ Loko, aby to bylo třeba 1,05 lokomotivy navíc do té zálohy, takže 5% záloha, tak to je ta cesta. Potom si můžu dovolit koupit lokomotivu, která je dražší než jenom modernizace té stávající. My tady teď hrozně hezky mluvíme o tom, jak se výrobce bude připravovat, co bude všechno chtít, dopravce. Za chvilku budeme mluvit ještě o legislativě víc a také o infrastruktuře, která se s tím musí nějakým způsobem spojit. Ale ono to jako zabalíme všechno do hezkého balíčku jako s mašličkou. Ale upřímně, pane řediteli, jako co jsou ty největší problémy? Jako teďko bez obalu, jako to není jako úplně legrace. Vy máte v tenhle okamžik podepsanou smlouvu na 4 duální lokomotivy pro Itálii, takže počítám, že na nich asi začínáte pracovat. Opravte mě, je to 2 roky práce, než taková první lokomotiva se začne v Česku testovat? Je to tak. My máme vlastně deadline někde konec roku 2022. Navíc Itálie ještě to má tak, že má vlastně 2 schvalovací procesy, jeden je takzvaně posunovací a druhý je takzvaně ten traťový. Takže 22 je posun a 23 je plán právě na trať. No nicméně, co jsou, nebo pokud... S čím zápasíte? S čím vlastně zápasíme. Obecně si myslím, že a já nechci úplně říkat tady nějaký totálně obecný proklamace, ale obecně to je samozřejmě lidi. Jedna věc, proč děláme takovouhle věc, jako je technická konference, udělat železnici atraktivní nejenom pro partnery, ale i pro potenciální zaměstnance, takže samozřejmě nadchnout, nabrat a dostat do toho procesu vlastně šikovný lidi, kteří to budou schopní s náma táhnout za A, za B, asi opravdu teda měnící se legislativa, protože my tu legislativu, jakkoliv to národní drážní úřady opravdu nejsou schopny ovlivnit, tak ta legislativa se mění v čase. A to, co tady zmínil Tomáš Todt, my jsme investovali x desítek milionů korun do vývoje vozidla, který vlastně ukončí ten certifikační proces po řádově nějakých 7 letech, jo, což na, řekněme, životní cyklus něčeho jako lokomotiva je prostě strašně málo. Takže za A. Za B máme dneska covidový období, to znamená dodavatelé, schopnost těch dodavatelů dodávat včas, tak to je to B, s čím se potýkáme, no a pak potom takzvaně národní balíčky neboli národní odlišnosti. Jakkoliv se bavíme o dneska unifikovaný evropské legislativě, tak prostě stejně pravdou je, že každá země má určitý specifika, takže každá lokomotiva, nechci říct každá lokomotiva originál, ten základ dneska už musí být stejný, ale pravdou je, že vlastně co země, tak minimálně spolu národního balíčku jsou tam zkrátka odlišnosti. Takže s tímhletím bojujeme asi nejvíc.
Otázka, která míří na vás všechny, pokládá jí divák, který se podepsal jako Jan Stach. Pánové, a je to na vás všechny. Myslíte si, že Green Deal je správná cesta? Neměli bychom mít v době po pandemii možná trošičku jiné starosti? Pan ředitel Svoboda? Za sebe. Je to správná cesta? Jako letitý železničář, prostě pro mě je to ta nejlepší cesta, protože Green Deal vlastně ještě více zvednul ten fenomén, že železniční infrastruktura by měla být tím nejstěžejnějším z pohledu přeprav, ať už nákladních nebo osobních. Takže za mě ano. Pan ředitel Tóth? Za mě já použiju jedno heslo z prezentace, která bude následovat, jak se dopravci vypořádávají s Green Dealem. Green Deal je obrovská hrozba. Mění se to spektrum přepravovaných komodit, ale zároveň je obrovská příležitost. Obrovská příležitost k tomu, aby jsme přetáhli to zboží ze silnic, z přetížených silnic na železnici. To je to, proč my vždycky potáhneme ten zelený prapor, i když na první pohled ve všech těch energetických mixech, změnách strategií v teplárenství jsou to věci, které vyvolávají investice, ale pro nás ta zelená bezemisní doprava je železnice, takže musím říct, že my ta prapor určitě zelený potáhneme. A pan ředitel Gulyáš? No, já si naopak myslím, neřešíme prostě tady nějaké hlouposti a nemá svět teď jiné starosti. No, naopak si myslím, že pandemie vlastně to urychlila. Víte si, že jenom dneska sedíme v online konferenci. Standardně by to bylo tak, že se sejdeme někde v nějakém hotelu, přijeme tam všichni autama a tak dále. Takže já si myslím, že to je taky jediná správná cesta, že právě naopak bychom měli ty příležitosti využít a tímhletím způsobem tu železnici posílit, protože opravdu je významně ekologičtější než cokoliv jiného. Pane řediteli Svobodo, ptá se vás divák, který nás teď sleduje, podepsal se Jan Pastýř. Která země v Evropské unii by nám měla být vzorem k zelené infrastruktuře? Německo. Proč zrovna Německo? My teď hodně diskutujeme s těmi okolními státy. Dá se říct, že se to umocnilo i přípravou vysokorychlostních tratí. A když postupně zjišťujeme tu preciznost, do jakých detailů se právě jde ve smyslu i kombinace dopravy silniční a železniční, jak se hodně i kombinují regionální tratě, to tady hodně rezonuje poslední dobou. To znamená, že se volí cesta, že radši spádově a luxusní, komfortní se všema službama parkoviště, tam se sjedou ty auta a přejdou do vlaku, ne za každou cenu se prostě držej toho, že ty regionální tratě v řadě případů nejsou využívané. Takže vidíme na tom Německu ten mix všeho, ať už osobní nebo nákladní dopravy, rozvoj infrastruktury a veškeré náležitosti, co s tím souvisí. Samozřejmě máme zde velmoc typu Francie, kde je ještě víc umocnění vysokorychlostní tratě, takže kdybyste se mě zeptal na to, tak bych spíš řekl Francii, ale v tom mixu za mě vyhrává Německo. Další otázka, která míří na vás od našich diváků. Týká se to přepínání trakčních soustav. Existuje deadline, kdy bude trakční soustava České republiky kompletně přepnuta do střídavé sítě? A jaký je to rok? V současné době deadline úplný není. My, jak jsme vlastně vytvořili jakousi studii a mapu postupně toho přepínání, ale zároveň zatrojování a diskutujeme to s dopravci, se všemi, ale i třeba s kraji, protože to jsou objednatelé, takže to je potřeba i zahrnout do té komunity, jak jsem zde zmiňoval. Takže 2,40 je takový velký milník, ale v tom je opravdu toho více. Mimo jiné například i ta bezpečnost železnice v podobě vlakového zabezpečovače ETCS. Takže troufnu si říct, že 40. rok by měl být ten, kde už se i vlastně vykomunikuje i pozice těch regionálních tratí, případně náhrada tou konzervací a tak dále. Takže těch 20 let, ale že by to bylo přesné číslo, to ne. Odvíjí se to od zdrojů. Já jsem nedávno říkal, co je teď více. Historicky jsme vždycky říkali, že nejsou zdroje, a já si troufnu říct i z pohledu toho Green Dealu a podpory železnice v rámci EU, tak začíná to být více postupně o kapacitě. Takže jsou to velká témata. Teď je to takový závod, co teď momentálně více zpomalilo, ale je to opravdu běh na dlouhou trať.
My v té naší diskuzi budeme za malý okamžik pokračovat, ale teď pro vás máme připravenou jednu pozvánku. Děkujeme za všechny otázky, které nám posíláte. Všechny tady poctivě sbírám, budeme je odpovídat v tom dalším bloku naší vlastně už druhého ročníku technické konference. Ale teď bychom vás s panem ředitelem Gulyášem velmi rádi pozvali na virtuální prohlídku depa, protože to je vlastně nový styl, jak se začínají prodávat lokomotivy. To je nový styl, jak se zákazník může podívat na svou lokomotivu třeba z druhého konce planety. Tak pane řediteli, moc vás poprosím, abyste vysvětlil a představil teď divákům, kteří se dívají. Jednak proč něco takového je potřeba a hlavně jak to funguje. Tak já si tady ještě počím virtuální brýle. Tyhle ty virtuální brýle. A asi na začátku je potřeba říct, že součástí vlastně té technické konference bylo to, že vlastně prvních 100, který se přihlásil na tu technickou konferenci, tyhle ty virtuální brýle od nás obdrží jako dárek, tak to asi je potřeba říct začátek. Takže ti, kteří se na nás dívali, přihlásili se mezi prvními, mohou očekávat balík v brzké době? Můžu očekávat opravdu balík, ano. Tak to je to A. No a proč vlastně virtuální depo, co tím sledujeme, proč to děláme, jaký jsou očekávání? Tak zase bych navázal na to, jsme tady v rámci online konference, je to další ročník, který jsme přenesli do takzvaného elektronického formátu. Ten svět se zase opět mění, my se musíme měnit s ním. Za A pro nás a pro CZ Loco, jak teda pro vnější svět, tak teda pro ten interní, to je atraktivita. My potřebujeme ukázat, že ten náš produkt je atraktivní. A nejenom teda pro naše klienty a partnery, ale i pro naše zaměstnance. To virtuální depo principiálně opravdu bude fungovat jako takzvaný ten virtuální showroom. Opravdu bude šance si nasadit takovýhle virtuální brýle, do toho virtuální depa přijít a vlastně v detailu si tu lokomotivu, no to konkrétní vozidlo, speciální vozidlo si to projít. Jeden z těch důvodů je logicky obchodní. To znamená udělat ten produkt atraktivní, udělat značku atraktivní a dát našim partnerům a klientům možnost, co tady řekl, vlastně nakouknout pod tu pokličku, co se vlastně děje, co je pod tou kapotou, jakým způsobem to udělat. Druhá věc je vlastně časová nenáročnost. To znamená, vy to vlastně můžete udělat kdykoliv. Jo? Standardní způsob by byl takový, že jako zase se domlouvá nějaká schůzka, zase někam musíte někdo přijet, nebo to vozidlo musí přijet za vámi. No, jsme tady u Green Dealu, to jsou všechno v zásadě energie, to jsou vlastně v zásadě všechno časy, kterými musíme trávit. Takže jako tohleto je trend, jakým způsobem šetřit jak nám, tak našim partnerům a klientům čas. Pak je to B, je to C dneska, už je vůbec jako je tam vlastně maintenance program a service. Systém vlastně virtuální prohlídky bude určitě fungovat i na té bázi, že my na základě virtuální reality chceme přinášet našim klientům možnost, jak školit vlastně obsluhu, jak školit údržbu, jak si do jisté míry na to vozidlo šáhnout bez toho, že musím někam cestovat. Holt vývoj a demografie nám asi úplně nikomu v tomto biznise nepřeje. To znamená, obecně máme dneska problém do toho průmyslu vlastně přivést lidi. To znamená, a obecně ta chuť těch lidí se vysoce vzdělávat nějakým způsobem prostě stagnuje, když ne klesá. Ale zase na druhou stranu, pokud máte šanci s nasazenýma virtuálníma brýlema s někým, kdo vás nějakým způsobem vede, si ten servis udělat sám, tak ta pravděpodobnost, že to zvládnete, je relativně vysoká. To znamená, jednak efektivita, jednak atraktivita, no jednak samozřejmě snižování nákladů. A ten primár je opravdu tak, aby jsme byli schopní vlastně v reálném čase, kdykoliv, kdy si takzvaně kdokoliv vzpomene, ten produkt být schopný detailně odprezentovat. Tak pojďme se teď společně všichni podívat, jak takové virtuální depo vypadá a zveme vás na jeho prohlídku. Když chcete dosáhnout svého cíle, co je pro vás nejdůležitější? Možnosti? Zkušenost? Výkon? Přesto může přijít chvíle, kdy se změní vaše realita, kdy se změní pravidla. Co uděláte? Změníte svůj cíl?
anebo realitu? My jsme se rozhodli změnit realitu. Virtual Depo je nová realita. Je to virtuální železniční depo, kde se naši zákazníci i fanoušci mohou i přes všechna omezení setkat s flotilou našich nejnovějších modelů průmyslových lokomotiv, jako by navštívili reálný veletrh, jen z pohodlí domova či kanceláře. Vítám vás v CZ Loco Virtual Depo, prvním virtuálním železničním showroomu. Virtual Depo umožňuje prohlídku modelů lokomotiv ve virtuální realitě, ale také v klasickém trojrozměrném zobrazení na počítači. Nemusíte tedy mít VR headset. Pro zahájení prohlídky stačí vybrat jeden z nabízených modelů. V našem virtuálním depu nejste oproti realitě ničím omezeni. Kromě možnosti libovolného pohybu lze také okamžitě zjistit detaily o konstrukčních prvcích. Pro obchodní partnery má naše virtuální depo ještě něco navíc. Je to real-time prohlídka za doprovodu našeho specialisty. V předem připravené místnosti na vás bude čekat avatar našeho reálného obchodníka, který vás celým meetingem provede. Chcete rovnou uzavřít objednávku s danou specifikací? Není problém. A vše přitom ovládáte pouze pomocí ruky či ovladačů. Virtual Depo je nová realita, ve které jezdí naše lokomotivy. Vítejte v naší realitě. Vstup do virtuální reality je pouze jednou z částí vize společnosti CZ Loco o šetrné, úsporné a efektivní budoucnosti nákladní dopravy. Velmi dobře si uvědomujeme, že železnice byla, je a nadále bude skutečnou páteří dopravy v budoucnosti. Každá novinka či inovace v železniční technologii se projevuje jako páka či efekt motýlích křídel. Jakékoliv zlepšení v této oblasti povede k násobenému efektu na celý systém dopravy i kvalitu života obyvatel. Efektivita, výkon, ale i udržitelnost, obnovitelnost a úspora. To jsou základní kameny budoucnosti, které věříme. Rok 2020 byl pro nás jiný. Přinesl omezení, nová pravidla. Nezastavili jsme se, naopak, tento rok byl pro nás velmi příznivý. Namísto omezení jsme vnímali příležitost. Namísto ztrát jsme si vybrali investice. Navázali jsme tak na úspěchy, které máme za sebou a na které jsme hrdí. Rozšířili jsme naše výrobní kapacity o novou výrobní halu. Naše lokomotivy jezdí již ve 20 zemích. Po náročném italském trhu a vývozu do Švédska je nyní před námi jeden z největších cílů. Představit se německému trhu stejně úspěšně jako ve 20 předcházejících případech. Rozšířili jsme svou flotilu o nový model Dual Shunter 2000. A nezastavujeme. Pro následující roky jsou pro nás klíčová tato témata. Efektivita. To je pro nás zejména digitalizace a využití IT technologií v železniční dopravě a obchodu. Jedním z prvních kroků je pro nás právě vstup do virtuální reality tak, abychom zjednodušili komunikaci s našimi zákazníky. Ekologie. Pro nás znamená uhlíkovou neutralitu. Vyvíjíme nové druhy pohonu a pohonných látek. Připravujeme se na příchod nových ekologických paliv. Bezpečnost. Vybavujeme naše lokomotivy nejvyspělejšími zabezpečovacími systémy a klademe důraz na zvyšování bezpečnosti při jejich provozu. Vývoj. Pro dopravu je klíčová železnice. Pro železnici pak přirozeně lokomotivy. Je proto naší prioritou představovat nové modely lokomotiv, které budou splňovat požadavky uhlíkové neutrality a zároveň bude jejich design maximálně pružný pro specifické druhy využití. Záleží nám na realitě, kterou společně vytváříme. Proměna reality, kterou vidíme, je jen začátek. V CZ Loco věříme, že dokážeme proměnit i realitu, kterou žijeme.
Chceme se podílet na budoucnosti, která je ohleduplná k naší planetě a která přináší nové možnosti. Nám i našim dětem. Jsme CZ Loko a věříme, že dokážeme změnit budoucnost železniční dopravy. No a z návštěvy virtuálního depa jdeme do druhého bloku druhého ročníku technické konference CZ Loko. V tento okamžik probereme téma Green Dealu z pohledu jak dopravců, tak z pohledu legislativy. Protože oba dva naše hosty, jak Jiřího Koláře za Drážní úřad, tak Tomáše Tóta za ČD Cargo, čeká v těch dalších letech spousta změn. Rád bych to otevřel společně s Tomášem Tótem, protože Green Deal může být do jisté míry hrozba, protože se spousta těch klasických komodit, které připravujete v těch dalších 20-30 letech, prostě může zmizet. Ale na druhou stranu Green Deal počítá s tím, že by se měla zásadně posílit role železnice při přepravě zboží, hlavně kvůli tomu, protože ten závazek do roku 2050, který se Evropa dala, je snížit emise z dopravy o 90%. Tak je to víc šance, nebo je to hrozba? Tomáši Tóte. Tak je to, Ondro, přesně tak, jak říkáte. Je to hrozba i příležitost. Především pro ty velké dopravce je to příležitost pro ty velké, protože připravují široké spektrum komodit. Já zkusím shrnout to dnešní vystoupení do prezentace, která bude mít pár bodů. Mění se nám teda struktura přepravovaných komodit. Mizí tuhá paliva, podíváme se na to, jak dopravce ČD Cargo v téhle oblasti smýšlí, jak chce nahradit přepravu tuhých paliv, která byla driverem vlastně výstavby a byla hybnou silou rozvoje železnice. Doprava je jediný obor, který dlouhodobě, u něhož dlouhodobě roste spotřeba energie. To taktéž málo kdo si uvědomuje a právě proto může být železniční doprava nástrojem Green Dealu. A když se podíváme na celkové objemy spotřeby energie, nejen té elektrické, ale energie v průmyslu, v domácnostech, vše jde dolů. A doprava stále roste. Proto ty cíle 2050 90% bezemisnost v dopravě. Potřeba taktéž říct, že se nemění ČD Cargo, nemění se správa železnic, nemění se výrobci lokomotiv, ale mění se nám zákazníci. To jsou ti, kteří chtějí přepravovat to zboží po železnici a ty jsou taktéž hybnou silou Green Dealu. Takže rád bych ukázal našim divákům to, co po nás vlastně zákazníci chtějí, jak se vyvíjejí, jak začínají smýšlet a taktéž samozřejmě, jak se mění samotné ČD Cargo optikou Green Dealu. Prostě pro všechny, pro nás je to Green Job. Tak, velmi rychle. Mění se nám tady přepravované spektrum komodit, Evropa zelená, orientuje se na obnovitelné zdroje. V prvním řekněme, části nebo v prvním, co nás ovlivní, bude segment energetiky. Mění se energetický mix, transformuje se teplárenství. Jsme v období, kdy teplo vyrábíme z 80% z uhlí. A v roce 2030 je v strategii transformace teplárenství uhlí zastoupeno méně jak 15%. A prim bude hrát plyn a pro nás klíčová energetická a teplárenská štěpka. Ta bude hrát až čtvrtinový podíl. Postupem času až zelená energetika a budeme se koukat optikou let 2030-2040. Pravděpodobně velký dopravce ČD Cargo na evropském trhu přijde o přepravu ropných paliv. Tam není úplný ekvivalent. Abychom řekli místo uhlí štěpka, budeme muset a hledáme příležitosti v přepravě jiných chemických produktů, přepravě odpadů. Určitě budeme usilovat o to, aby likvidace komunálního odpadu a logistika s tímto odpadem byla pod taktovkou železnice. A tohle je velmi podstatné.
Železniční doprava v závislé trakci je nástrojem pro to, jak dosáhnout těch cílů Green Dealu. 90% bezemisní dopravy do roku 2050 je obrovské číslo a nelze udělat ničím jiným než železniční dopravou. Železniční doprava má totiž dva základní klíčové body nebo klíčové efekty, a to je, že je energeticky účinnější a spotřebováváte energie na jednotku dopravního výkonu mnohem méně. V tom grafu jenom prosím zaznamenejte, zavnímejte to, že pokud srovnáme i tu nezávislou trakci, to znamená dieselovou železnici s automobilem, tak my na jednotku výkonu spotřebujeme třikrát méně nafty. Když se posuneme do elektromobility a představíme si budoucnost 2030 a 2040, nějaké takovéhle období, i když budeme mít elektrifikované nebo elektrické silniční nákladní auta, nikdy nebudou tak účinná. A proto ta železnice bude mít tu nezastupitelnou roli. Ten poměr levého sloupce a pravého sloupce je pak ten Green Deal, ta demonstrace toho, že to jde. Ze 100% spotřeby se závislou elektrickou trakcí na železnici dokážeme dostat k úsporám hluboko za 80% spotřebované energie. Slíbil jsem pohled na zákazníky a pohled na ČD Cargo, co pro Green Deal děláme. Setkáváme se s celou řadou zákazníků, kterým už není jedno to, jestli přepravujeme v závislé nebo nezávislé trakci. Tam, kde je síť elektrifikovaná, diskutujeme a ptají se, proč jedete v té závislé trakci. To nedává smysl. My to chceme levnější, ale zároveň to chceme ekologičtější. Od toho je ta závislá trakce. Takže to je 40% našich zákazníků, s kterými tohleto diskutujeme. Máme zákazníky, kteří po nás chtějí, abychom jim spočítali, kolik tun CO2 uspoří, když pojedou s námi, když přesunou svoje zboží ze silnice na železnici. Máme tu i další zákazníky, kteří jdou ještě dál a chtějí, aby jsme v závislé elektrické bezemisní trakci jim garantovali, že elektrická energie, kterou spotřebovávají naše lokomotivy, takže je vyrobena z obnovitelných zdrojů. To znamená, přikupujeme zákazníkům certifikáty, které garantují, že naše lokomotivy spotřebovávají energii z obnovitelných zdrojů. Můžu prezentovat, a v médiích to proběhlo v roce 2020 v říjnu, jsme takto začali spolupracovat s Ško Energo. Dnes se přidávají Škoda Auto, Třinecké železárny, Moravia Steel. Zkrátka dobře, ten trend je tady jednoznačně vidět. To poslední, co bych řekl, je, že tuhletu situaci nebo tyhle požadavky dotáhneme už v příštím roce ještě dál a budeme garantovat zákazníkům, kteří o to budou mít zájem, že naše doprava nejenom, že je bezemisní, ale že i ta elektrická energie, kterou spalujeme, takže při té dopravě, takže byla vyrobena s nulovými emisemi. Takže tady se z té zelené energie, která je vyrobená z obnovitelných zdrojů, dostáváme do energií typu solár, typu větrné elektrárny a podobně. To vše dneska lze v tom energetickém průmyslu garantovat. Neříkám, že je to úplně levné. Z druhé strany jde to a naše zákazníky to začíná zajímat. To, že ČD Cargo je lídrem na trhu železniční nákladní dopravy v Čechách, my se snažíme být i všude v Evropě, tam, kde směřují naše přepravní proudy a chceme poskytovat zákazníkům klíčové služby. Myslím, že je vidět, jakým způsobem rosteme. Jsme dneska dopravce ve všech okolních zemích a přidáváme Maďarsko. Nově jsme otevřeli dceřinou společnost v Chorvatsku. A nutno říct, že všude na těch cestách se potkáváme s tím, že zákazník prostě žádá o to, aby jsme byli energeticky šetrní nebo ekologicky šetrní, neutrální a energeticky úsporní. Takže mezi naše snahy patří i to, abychom České republice pomohli s tím, že má nějaké kvóty na spotřebu nebo na emise z dopravy a proto jsme s Ministerstvem průmyslu a obchodu podepsali memorandum, kde o to společně usilujeme.
Měníme technologie, tím bych teď nezdržoval, ale rád bych jen poukázal jednou podstatnou věcí. Tak jak to 20. století bylo symbolem velkých nebo dlouhých, těžkých uhelných vlaků a ta přeprava byla relativně jednoduchá, kdy z dolu, případně přístavu, jsme dokázali vozit to znamená velmi omezených míst nakládky, do elektráren, tepláren, uhlí, tak dneska ta situace je jiná. Přecházíme na štěpku s velkým množstvím míst nakládky, s extrémními požadavky nebo s požadavky na extrémně rychlou manipulaci, vykládkou. Měníme, tím pádem je potřeba měnit technologie a změna těch technologií potom vyvolává i změnu flotily, změnu vozidlového parku. My tady v téhleté oblasti sázíme na technologii InnoFreight, která v zásadě umožňuje tu rychlou manipulaci, ale co je ještě víc podstatné a zase v optikou Green Dealu velmi sexy, tak to je to, že my v jednom vlaku díky téhle technologii přepravíme větší objem, takže spotřebujeme ještě méně energie na tu jednotku přepravovaného, na tu jednotku objemu přepravy a podobně. Není to jenom o změně struktury přeprav, je to i o obměně vozidlového parku. Padalo to tady, ty dotazy od diváků jsou celkem četné a je potřeba si uvědomit, že a to tady ještě nepadlo z mé strany, ten Green Deal přichází pro nás paradoxně celkem včas, protože my stojíme před razantní obnovou a modernizací vozidlového parku. Dnes máme čas na to diskutovat a sledovat ty technologie, ty moderní trendy toho, kam se parametrově a výkonově můžeme dostat, i optikou té šetrnosti a nezávislosti, nebo té šetrnosti k životnímu prostředí. A nejsou to jenom emise výfukových plynů, jsou to emise hluku, o kterých mluvil Jirka Svoboda. Takže teď je to pravé období. My máme před sebou razantnější obnovu vozidlového parku. Jsme na konferenci CZ Loco, takže pojďme se bavit pouze o té nezávislé dieselové trakci. A tady je potřeba říct, že my denně nasazujeme 220 hnacích vozidel nezávislé trakce. OK, máme sice 8% výkonu v nezávislé trakci, ale ono je to o té středně těžké traťové služby, ono je to o té práci v ranžíru a to všechno pro to, aby jsme ten dopravní výkon mohli zrealizovat, je velmi podstatné. Končí nám éra, bohužel, bohudík, každý ať si udělá svůj názor, končí nám éra lokomotiv a náhradních dílů z bývalé provenience ČKD, které už tady bohužel není a my hledáme alternativu. Dneska ty lokomotivy opravdu, i když dostanou velký údržbový zásah, tak zkrátka nejsou tak spolehlivé, jak by mohly být. Takže modernizujeme. Myslím, že to je na kolejích vidět. Dneska jsme ve stavu, kdy máme pod kontrakty 50 lokomotiv na modernizaci v řadě 742. 22 těchto lokomotiv už jezdí, do roku 2022 budou jezdit všechny. Připravujeme další kontrakt, další soutěž na modernizaci dalších 30 kusů v této řadě. Máme 34 dieselových, řekl bych, ekologicky úsporně nebo energeticky úspornějších, ale hlavně ekologicky šetrnějších lokomotiv řady 753, ať je to teda 3753 a 753 sedmiček nebo ty 4 zmiňované bizony 753 šestky, modelová řada CZ Loco, tuším F-Liner 1600. A pokud by to chtěl divák přesně. Máme i pět moderních lokomotiv z provenience CZ Loco, úplně nová platforma 744. Jezdí v atrakčním obvodu PJ Brno, je s nimi celkem velká spokojenost, mají větší zmiňovanou provozu schopnost, což je pro nás klíčové. A proto jsme přikoupili, respektive podepsali opci na dalších 5 těchto lokomotiv. Zelenáme a máme před sebou minimálně dalších 100 lokomotiv, které budeme muset v nezávislé trakci řešit a přemýšlíme, co dál. Padlo tady mnohokrát dnes, že jenom diesel to nemůže být.
i tou optikou, že Evropa zkrátka dobře ten směr postupně a pozvolně opouští a lokomotiva je tady minimálně na 30 let, pak dostane nějakou modernizaci, jak jsme v Čechách zvyklí a 50 let tady tu tvář lokomotivy poznáváme stále. Čili sledujeme moderní trendy, bavíme se o tom, že budeme potřebovat pravděpodobně hybridní lokomotivy a lokomotivy dvouzdrojové, takzvané duály. Ty hybridní lokomotivy, tam vidíme ten potenciál primárně v ranžíru, kdy ta lokomotiva na nezatrelovaných kolejích na svážném pohorku může využívat energii čerpanou z battery packu, a potom prostřednictvím elektrifikace v stanici tyhle ty baterky dobije a následně zase je připravena na výkon. Ať už těch seřazovacích manipulačních činností, anebo jenom obsluhy zákazníkovi vlečky. Rozhodně ale to není lokomotiva a dnešní technologie ještě neumožňují, aby jsme ji poslali do kopců na Jesenicku se dřevem a tak dále. Čili musíme se koukat i co dál z pohledu, řekněme, té středně těžké, spíše lehké traťové služby a tady je ta cesta v duálních lokomotivách. Lokomotiva, která bude mít plnohodnotný dieselový motor, který splňuje ty nejpřísnější emisní limity, do kterých nás Evropa směřuje, zmiňované Stage 3, Stage 3B, potažmo nový Stage 5. A tam, kde si bude moci zajezdit v závislé trakci, tam, kde je elektrifikace tratí, tak tam by měla ideálně jezdit na elektřinu. Takže to je pohled ČD Cargo na Green Deal a vůbec na vývoj v dalších 10 až 20 letech, co se týče segmentu železniční nákladní dopravy. No a ta poslední odrážka je zdravice pro celé CZ Loko, ale myslím to samozřejmě v dobrém, kdy opravdu ten klíč toho, aby jsme si mohli kupovat nové moderní lokomotivy a aby jsme za ně mohli dávat ty miliony korun, tak je v té spolehlivosti. To je velmi podstatné. Naše idea je taková, my denně nasazujeme 140 lokomotiv 742 a s tím přechodem na modernizované 7427, případně 744, nebo ta budoucnost v těch duálech bude o tom, že těch lokomotiv bude 110, 115, něco takového. Zkrátka uspoříme počet provozovaných lokomotiv bez toho, aniž bychom snižovali naši provozuschopnost a obslužnost našich klientů. Takže takhle za mě do úvodu. Vy jste, pane řediteli, měl hezkou zdravici pro CZ Loko ohledně úplně poslední odrážku. Já bych možná nechal hned reagovat, pane řediteli Gulyáše. Provozu schopnost lokomotiv a schopnost garantovat tu provozu schopnost. No, to je přesně o tom, jakým způsobem tohleto docílit. A toho se dá opravdu docílit jenom jediným způsobem, a to tím, že ten konkrétní výrobce, že CZ Loko se prostě bude soustředit pouze na to, co dělá nejlíp. To znamená, nebudeme se rozptylovat ničím jiným než tím, což je náš core business. A tenhle ten segment, to je to A v té komplexitě té služby, protože jakkoliv se dneska bavíme, jakým způsobem ovlivní Green Deal výrobce, jakým způsobem ovlivní Green Deal infrastrukturu a tak dále, legislativu, tak asi je dobrý říct teď jednu takovou zásadní věc, že možná paradoxně z našeho pohledu vyrobit tu lokomotivu. To je možná v tom životním cyklu možná to nejjednodušší za těch 30 plánovaných let životnosti toho konkrétního vozidla, a to, co bude dělat tu konkrétní společnost a toho výrobce tou takzvanou jedničkou, je to, jakým způsobem se o to konkrétní vozidlo je schopno postarat, jakým způsobem bude garantovat provozuschopnost, jak bude fungovat servis, co se budeme všichni povídat. Každý máme asi teda nějaký auto, každý jsme si koupili už dneska, si myslím, velmi kvalitní výrobky a jakým způsobem fungují servisy. Zrovna z mý včerejší historky, tak radši nebudu ani komentovat. To znamená, jestli někde my máme mít nějakou dobrou sílu, tak právě v tom after sales, v servisu a v tom, aby vozidla Made in CZ Loko byla s tou spolahlivostí 95+, což je to, co očekává nejenom ČD Cargo, ale obecně celý trh. Pane řediteli, 95+ stačí pro vaše rozvojové plány? Tak je to
je to určitě něco, co stačí. Ono upřímně každý dopravce chce 100% spolehlivou lokomotivu, ale to nejde už z toho pohledu, že máte nějaký neefektivní čas, který je v rámci jeho údržbového cyklu té lokomotivy. Takže potom je potřeba minimalizovat ty nenadále údržbové zásahy, které souvisí s tou samotnou neprovozuschopností. Takže když se budeme bavit o posunu od 90% spolehlivosti výš, tak je to pro nás o 30% víc, než jsme v té nezávislé trakci dnes. Takže to je podstatné. Snad kdyby tady nějakým způsobem jsem naznačil to, že naše nové modernizované lokomotivy z CZ Loko nebo nové 744 byly významně neprovozuschopné, tak to tak není. Jo. Ty spolehlivosti se pohybují už řádově za 90% a právě směřujeme a ladíme z CZ Loko, aby to bylo těch o něch 95% a mohli jsme být s tím supportem výrobce lokomotivy tou jedničkou na trhu i nadále. A my to rozdiskutujeme za malou chvíli víc. Během vašeho vystoupení přišla otázka od Michala Panochy a ten se ptá a reaguje na to přebírání těch dalších přeprav na železnici v rámci Green Dealu. A jeho otázka je, jestli existuje třeba nějaká studie volné kapacity na železnici, pokud se budou přebírat přepravy ze silnice. Prostě vejde se to tam, pánové Tóte a Svobodo? My vlastně, než přišla ta pandemie, tak jsme se docela už potýkali s kapacitou železniční infrastruktury. To tady naliju čistého vína. Skutečně ta kapacita je hodně vyčerpaná, ale že by doslova do písmene to zpomalilo možnost té konkurence mezi silnicí a železnicí, to já za sebe si nemyslím. V současné době je obrovská rozestavěnost na infrastruktuře železniční, mimo jiné i s myšlením na to a ekonomickým přínosem právě pro větší kapacitu. Takže to se teď momentálně děje. Vy jste tady najednou zmínil to, co je před námi až do roku 2050, ten poměr. Takže tohle všechno je bráno v potaz a myslím si, že na české železnici by se mělo ještě více otevřít téma terminálu, aby jsme vlastně více zvýšili tu možnost porazit tu silnici. Přitom sám jezdím po silnici. Doufám, že kolega na ŘSD teďka se na mě nebude zlobit, ale teď momentálně se to vejde, byť i s omezením, ale samozřejmě si uvědomujeme ten cíl, který zde zaznívá. Musíme tomu jít naproti a věřím, že tu budoucnost jsme nasměrovali správně. Takže ta odpověď, jenom abych se ujistil, vejde se to? Z pohledu plánu, co všechno je připravované, tak se to bude vejít. Ředitel Tóth? Bude se to vejít. Tomáši, děkuji. Podstatná věc. Green Deal je o tom, že bychom měli přesouvat zboží ze silnice na železnici. Podstatná je tahle ta diskuze, podstatné jsou diskuze na jiných odborných fórech, kde se tohleto všechno diskutuje, skloňuje. A v roce 2030, 2040, 2050 bude to mít nějaký konvergenční program. My o sobě víme o sobě infrastruktura, víme o sobě dopravci, víme o sobě, kde jsou ty úzká hrdla a ty diskutujeme. S každou jednou stavbou se tyhle ty věci diskutují. Ten Green Deal a optika, ještě možná řeknu, za mě je to jednoduché. My máme velké ambice v segmentu jednotlivých vozových zásilek, máme velké ambice v segmentu kombinované dopravy a tohle jsou ty dva nástroje, které na konci dne v tomhletom období budou ty drivery, které budou přetahovat to zboží ze silnice na železnici. A tady i díky prioritizaci třeba vlaku kombinované dopravy na infrastruktuře, ať už té naší nebo evropské, a i díky tomu, že dneska máme to zázemí v těch jednotlivých seřazovacích stanicích pro ten segment jednotlivých vozových zásilek, OK, určitě do budoucna ho budeme optimalizovat, tak to je ta cesta, kterou můžeme zajistit to, že nám ta železnice nebo ta doprava obecně ještě více zezelená. Mluvíme teď společně o kapacitě dráhy, o tom, jestli to všechno, co chceme na koleje převést, jestli se nám vejde. Ale je tady ještě jeden velmi důležitý pohled a ten je legislativní. A teď se obracím na Jiřího Koláře za Drážní úřad, protože stále silnější a silnější slovo má ERA, Evropská železniční agentura. A někdy, upřímně řečeno, z pohledu i zákazníků, i výrobců je složité se momentálně vyznat v tom, s čím máme jít ještě za Drážním úřadem na hlavní nádraží, protože když dříve potřeboval někdo něco vyřešit, stavil se ve Fantově budově a řešil to, tak víc a víc přebírá a přebírat bude právě Evropská železniční agentura. Tak pane řediteli, na vás je teď vysvětlit, jaký je vztah a hlavně zkusit tomu dělat aspoň trochu pořádek, aby se v tom všichni vyznali.
Tak děkuji za slovo. Já začnu nejdřív tady diskutovaným Green Dealem. Já si myslím, a zaznělo to tady, že je to obrovská příležitost pro tu železnici. To znamená, že opravdu kvalitní infrastruktura, moderní ekologická vozidla a opravdu toto spojení přitáhne nejenom zákazníky v nákladní, ale i v osobní přepravě. Takže vezměme si příklad, já nevím, z Japonska, ze Švýcarska, kdy ty procenta prostě uživatelů jsou daleko větší než prostě ve zbytku Evropy. To znamená, že Green Deal jednoznačně ano. Potom, ještě než se vrátím ke své prezentaci, nebo když ji vůbec začnu, z té nirvárny v roce 2050, kdy prostě budeme všichni uspokojeni a spokojeni, bych opravdu si dovolil sklesat do května roku 2001, že nám ještě pár problémů jakoby chybí k tomu, aby jsme dosáhli toho uspokojení. A o tom teda bude moje prezentace. Dotknu se v závěru i té éry. První věc, která nás trápí, je oblast ECM. To znamená, vidíte na tom slajdu, že loni v 16. července 2020 začalo platit to prováděcí nařízení 2019/779, které rozšiřuje tu povinnost mít systém údržby nejenom pro nákladní vozy, což je už letité, ale pro všechny vozy, to znamená osobní i speciální. Tady hlavně budu apelovat na ty speciální vozy, protože to se týká opravdu všech stavebních firem, které používají podbíječky, dvoucestné bagry. A to znamená, těchto všech se bude týkat ten systém údržby. A ten deadline, kdy musíme vydat to osvědčení ECM, je už za rok a 2 týdny, to znamená 16.6. roku 2002, by měly mít všechny společnosti osvědčení, od nás vydané osvědčení ECM. To znamená, že u nich existuje ten systém údržby. Jenom pro zajímavost, v té nákladní dopravě bylo certifikováno 36 subjektů, který měli od nás vydáno tuto certifikaci. V současné době mají jenom první 4 vlastně tu certifikaci podle nového nařízení komise, zatím nikdo jiný. A máme rok a 2 týdny. To znamená, že my předpokládáme, že díky tomu, že opravdu budou certifikovat nejenom osobní dopravci, ale i nákladní, tak ty naše odhady jsou, že se ten počet těch certifikovaných středisek zdvoj- až strojnásobí. To znamená, že opravdu, řeknu, spěchejme, jsou možné konzultace s naším úřadem, jsou možné návštěvy webových stránek. To znamená, že opravdu za rok a 2 týdny bude muset mít každý, kdo chce provozovat, řeknu, údržbářskou firmu nebo údržbovou prostě, já nevím, dílnu, bude muset být od nás certifikováno. Takže to je první problém, který nás trápí, než dosáhneme toho uspokojení a vrcholu. Druhý problém je samozřejmě ETCS. Oblíbená zkratka, kterou se naučili používat nejenom odborníci, ale vnímám, že i pár politiků to začalo používat. Je to velký problém, evropský zabezpečovač prostě je evropská věc. Hovořil jsem tady před konferencí s Tomášem Tótem. Tomáš říkal, že Evropa to bere jako prostě něco, co už je zavedeno, co už by mělo být zavedeno. Bohužel my se potýkáme s tím, že k tomu zavedení a k tomu výhradnímu provozu, o kterém mluvíme, je ještě, si myslím, velmi dlouhá cesta. Já budu jenom hovořit o zástavbách, o dodatečné zástavbě současných vozidel, to znamená o těch modernizacích. Každopádně je nutné opravdu podat tu žádost. Čím dřív se podá žádost přes One Stop Shop a to se dostane k nám jako na drážní úřad, tím lépe. My uděláme z těch časových důvodů, aby opravdu se nestalo to, co by se mohlo stát, že by, já nevím, třeba Cargo zastavilo několik desítek lokomotiv, který by nemělo to schválení, ten průkaz způsobilosti od nás vydaný, tak my uděláme to, že veškeré lokomotivy podle toho seznamu povolíme do takzvaného zkušebního provozu, aby byla dostatečná doba na to schválení a ty lokomotivy mohly normálně jezdit. To znamená, že opravdu tady definujeme nějakou předběžnou žádost, kterou budeme brát od všech, řeknu, dopravních firem
abychom my se i mohli připravit, to znamená, abychom si připravili ty průkazy způsobilosti a potom po provedení TPZ-ky mohli už dodat nebo tam zaznamenat jenom číslo té lokomotivy a ten průkaz způsobilosti vydat. Každopádně opravdu dodatečná zástavba ATCS je změnou, která vyžaduje podle toho prováděcího nařízení komise povolení. To znamená, že opravdu budeme povolovat tyto zástavby na základě vydání průkazu způsobilosti. Tady poslední věc je samozřejmě 4. železniční balíček. Říkám do úvodu, že v současné době 4. železniční balíček není transponován do naší legislativy. To znamená, že se řídíme zatím naší legislativou zákonem 266 všemi nařízeními. Máme určité přechodné období, které jsme si vydefinovali s Ministerstvem dopravy. To znamená, že v současné době je toto období nějak respektováno. Co se týče ERA a vůbec vztahu drážního úřadu a ERA. ERA schvaluje veškerá drážní vozidla pohybující se na síti více států. To znamená, že pokud dopravce bude žádat o povolení Česko, Slovensko, Česko, Německo, musí jednoznačně podat žádost přes One Stop Shop a přes ERU to vlastně propadne do těch jednotlivých států, kdy my budeme dělat takový ten legislativní rámec nebo tu shodu našeho legislativního rámce z platného v České republice a vlastně ERE pošleme, zda tam je ten soulad, nebo ERE pošleme ten názor za tu Českou republiku a ERA bude vydávat to velké, řeknu, povolení nebo ten průkaz způsobilosti. Pokud by dopravce chtěl vlastně schválit vozidlo jenom v České republice, tak zase podat žádost přes One Stop Shop, ale propadne to jenom k nám a to povolení vlastně budeme, nebo ten průkaz způsobilosti budeme vydávat my. Týká se třeba posunovacích lokomotiv, týká se vůbec provozu na vlečkách, to znamená, že zase podotýkám, že vlečky jsou i depa, to znamená, že i tam je potřeba vlastně průkaz způsobilosti na tu lokomotivu. Končíme s lidovou tvořivostí nějakých posunovacích lokomotiv v depech, to znamená, že opravdu je nutné ty lokomotivy zaevidovat, mít je v tom národním, teď už i v mezinárodním registru. To znamená, že opravdu je nutné do toho vnést určitý řád a pořádek. Narážíme také na to, že pokud by byl výrobce, který má schválení jenom pro Českou republiku a chtěl používat lokomotivy třeba do pohraniční přechodové stanice v sousedním státě, je to samozřejmě možné, je potřeba to v té žádosti uvést. My dojednáme se sousedními drážními úřady toto povolení a aby bylo možné zajíždět do cizího státu, respektive do té první pohraniční přechodové stanice. V současné době třeba jednáme na požadavek ČD Carga o tom, aby i třeba lokomotivy, které budou ve zkušebním provozu, mohly zajíždět do těch pohraničních přechodových stanic vlastně do sousedních států. Požadavek Carga na slovenské Kúty dojednáme nebo budeme se spolu podílet na té dohodě s dopravním úřadem v Bratislavě, aby ty lokomotivy tam mohly zajíždět. Já si myslím, že do mého krátkého úvodu všechno. Trošku jsem naší konferenci vrátil datumově na zem, ale uvidíme. Takže děkuji. Pane Koláři, půjčím datum červen 2022, o kterém jste mluvil jako o tom, že už se pořádně blíží, co se týká té autorizované osoby pro údržbu ECM. A jak je dlouhý ten proces té certifikace? Možná bychom měli zmínit, kdy vlastně jeho nezbytné nejpozději nastartovat s drážním úřadem, aby jako ten červen příštího roku člověk neprošvihnul, nebo dopravce, nebo výrobce. Já si osobně myslím, že my jsme schopni vydat do 60 dnů. My musíme prověřit vlastně, jak ten systém vypadá, jestli jsou tam odpovědní pracovníci, jestli jsou tam bezpečnostní předpisy doplněné. To znamená, že my vlastně tu osobu, kterou budeme certifikovat, musíme navštívit. To je nejenom, že nám dodá ty všechny papíry, ale my si to musíme zkontrolovat na místě. To znamená, že odhadem 60 dnů. Ale jde o to taky,
že opravdu čím dřív ta certifikovaná osoba nebo ten žadatel podá tu žádost, čím dřív to s námi bude konzultovat, tím líp, tím odstraníme opravdu takové věci, jako potom třeba přerušování řízení, prostě když něco budeme chtít dodat a tak dále. To znamená, že poprosím opravdu vzhledem k naší jakoby personální poddimenzovanosti jakoby dělat co nejvíc konzultací s námi a co nejdřív podávat ty předběžné žádosti. Máte představu, kolik žádostí právě tahle autorizované osoby budete muset zpracovat? No já to odhaduji vzhledem k tomu, že v nákladní dopravě dělalo 36 certifikovaných osob. Vemte si celou osobku, dobře, tak máme 120 dopravců, dejme tomu 20 osobních, ale kolik je stavebních firm, který mají podbíječky, a to znamená, já to odhaduji třeba 150. Co se stane, když 22. červen jako dopravce nebo provozovatel toho vozidla nestihnu? Neměli by vyjet na českou infrastrukturu. Neměli by vyjet. Jak to bude řešit Správa železnic? Znamená to, že vlastně vozidlo, které nebude mít, nebo ten dopravce, kdo ho bude posílat, nebude mít tu autorizovanou osobu, sobě přiřazenou, tak nebude smět na síť? Tak my jsme propojení s drážním úřadem a ty informace samozřejmě migrují, takže je tomu tak. Nevyjedu. Jak se připravuje, jak se připravuje dopravce a jak se připravuje výrobce na tuhle situaci? Tak my jsme subjekt odpovědný za údržbu takzvané ECM už delší dobu, respektive od našeho vzniku. Samozřejmě teď to, co zmiňuje Jirka Koláře o tom, že se nám ta působnost toho ECM rozšiřuje i na hnací vozidla, což je nové téma. Takže ono to nebude jenom o tom přijít na drážní úřad a vysvětlit, ukázat své údržbové schémata u lokomotiv, které už třeba toho svého výrobce ani nemají. Ale bude to i o tom, aby se ten systém nachystal, připravil a hlavně, aby se potom dodržoval. Ono je to o tom, že myslím si, že tohle je rozhodné datum, ale mnohem rozhodnější následně bude to, že lokomotiva, která nedostane odpovídající péči, tak na ty koleje zkrátka nebude moc vyjet, protože nebude kompatibilní s tím údržbovým schématem, které drážní úřad v rámci certifikace toho ECM může potom následně kontrolovat. Takže ono je to i o tom. My samozřejmě připraveni budeme, za naši konkurenci určitě mluvit nebudu, ale je to o tom. Ta Evropa nás opravdu jako v tomhletom směru zásobuje. Je to i administrativní věc, samozřejmě je tam i spousta jako těch dlouhodobých cílů, ať už dneska zmiňovaný Green Deal nebo výkony těch lokomotiv a podobné záležitosti, ale o tom prostě ta dnešní moderní železniční doprava bude. Ředitel Guliáš? Já se jednak teda vrátím zpátky k těm hezkým 60 dnům, co řekl Jirka Kolář, což opravdu je jako na jedné straně fajn těch 60 dní, ale to je opravdu ta fáze, takzvaně ta schvalovací. My v současné době samozřejmě certifikaci na ECM procházíme a tak tady padla otázka, jak to vlastně v reále může dlouho znamenat. Já říkám, no to bude znamenat tak dlouho, jak ten konkrétní subjekt v té dané chvíli je procesně na to připravený, protože těch 60 dní to je úplně ta značka ideál, kdy bychom donesli na drážní úřad opravdu v mašličkách celou dokumentaci, ale já se zase zpátky vrátím k té provozuschopnosti a trošku zpátky v čase, kdy, jak říkal Tomáš, Evropa nás tlačí. My máme jednu takovou drobnou výhodu v tom, že třeba v té Itálii nebo to Finsko typicky, tak vzhledem k tomu, že oni v tomto systému už dlouhodobě jedou, tak v zásadě nás už před x lety donutili vlastně veškerý procesy z pohledu budoucí údržby a nejenom vlastně toho takzvaného troubleshootingu a servisu, případně nějakého problému, ale vlastně i jako dlouhodobého maintenance plánu, tak nás to donutili zkrátka mít. Takže když půjdu zpátky k té provozuschopnosti, no provozuschopnost bude OK jedině v tom případě, že ten konkrétní výrobce je dokonale připravený na jakýkoliv level a údržbu, nebo level té údržby, která ho čeká. A já v tomto ohledu teda ECM jako považuji za smysluplný směr teda na rovinu. Pane řediteli Totem, může to být pro vás zároveň produkt, že tímhletím způsobem, když vy budete mít svoji certifikaci, to můžete zajistit pro někoho dalšího? Tak není tajemství, že naše střediska pro opravy kolejových vozidel svoji kapacitu v některých případech doplňují třeba na podúrovňových kolejových soustruzích a i externím subjektům. Fungují tady mezinárodní dohody, kdy v okamžiku, kdy vedete vlak, jehož
jehož vagony jsou v majetku, držitelem je někdo jiný a ten vagon se porouchá, tak samozřejmě ho v nějakém rozsahu jsme schopni opravit i my v našich depech. Takže a to ECM je ale úzce, takže podsud ano. Z druhé strany je potřeba říci, že ECM je úzce spojené s provozovatelem, to znamená tady jde tak trochu každý sám za sebe a musí být zkrátka dobře připraven. Tady to není ani tak o Green Dealu jako o celé bezpečnosti, jako toho železničního provozu, protože samozřejmě ty nehodové události, byť je železnice jako nejbezpečnější druhem dopravy, samozřejmě i co do svého objemu a kapacity, tak se dostáváme do diskuzí, že když už nastane mimořádná událost, tak většinou bývá rozsáhlejšího charakteru. A to samozřejmě je velmi nevhodné, pokud je to z důvodu toho, že to drážní vozidlo je na vině, je tím původcem té mimořádné události. Takže do jisté míry ano, komerčně, a z druhé strany ECM je každý sám za sebe. Moc rád, že jste otevřel to téma bezpečnosti. To je otázka, kterou jsem se chtěl zeptat Jiřího Koláře. Jak vnímáte jako českou železnici z pohledu bezpečnosti, třeba ve srovnání s těmi ostatními? Nechci, aby to byla otázka, jako abyste měl pocit, že chce jít naopak. Jakoby, jak vnímáte Českou republiku? Tak já nemohu odpovědět jinak, než že ji vnímám jako bezpečnou. Přiznám se, že to byla legrace, ale samozřejmě pokud my vyhodnocujeme jako Národní bezpečnostní úřad naší železnici každoročně a posíláme to do Evropy, tak opravdu nevybučujeme z průměru. Naše železnice je bezpečná. Z hlediska počtu nehod, prostě mimořádných událostí, takže myslím si, že opravdu splňujeme opravdu průměr Evropy. Otevřeli jsme téma údržby. Jedna otázka od našeho diváka Jana Stacha. Ten se ptá, jestli Správa železnic plánuje outsourcing údržby svých vozidel nebo chce spíš dělat veškerou údržbu sama. Tak co se týče přímo jakéhosi poměru těch dvou otázek, to znamená co sama a co ne, tak tohle přesně v současné době se nastavuje. Je pravdou, že historicky Správa tehdy železniční dopravní cesty, potažmo kdysi České dráhy měly své opravárenství, ale na Správě železnic chceme v současné době jít cestou prostě jenom pouze lehké údržby. To, co třeba v porovnání se silniční dopravou si uděláme sami doma, někdo třeba mění i ty filtry nebo vymění si olej, čili pouze lehkou údržbou. Chceme vytvořit zhruba 4 jakési střediska, kde bychom prostě tyhle jednoduché cyklické údržby realizovali, ale vše ostatní chceme outsourcovat. Vychází to zejména z toho, že v rámci těch mechanizačních prostředků, které máme, opravdu dochází až ke skokové obměně a u těch nových vozidel to už je ekonomicky nevýhodné, aby jsme realizovali vytváření nějakého prostředí, nejenom technického, ale i z pohledu personálního. Ty velké věci hledat partnera. Určitě. Já bych se velmi rád vrátil ještě k prezentaci Tomáše Tota, abychom ji nezamluvili. Tam zazněla celá řada zajímavých věcí z přístupu zákazníků. Co zákazník chce po železniční dopravci, protože to potom se přenáší dál, co chce ten dopravce po výrobci lokomotiv. A vy jste, Tomáši, mluvil o tom, že víc a víc zákazníků po vás chce dokladovat tu nízkou uhlíkovou stopu přepravy. Certifikát o tom, že byla ta doprava realizována buď nízkoemisně, nebo pokud možno ideálně skoro bezemisně a tak dále. Jak to vlastně, jakým způsobem spolu infrastruktura a dopravce v tenhle okamžik kooperují, aby dopravce mohl říct, a já mám ještě k tomu ekologicky vyrobenou elektřinu? Velmi intenzivně. Není tajemství, že Správa železnic je vlastně jediným subjektem, který nakupuje do trakční napájecí soustavy České republiky nebo do trakčních napájecích soustav České republiky elektrickou energii. My máme uzavřenou smlouvu se Správou železnic na odběr elektrické energie, platíme za to, co spotřebováváme, a ta energie je samozřejmě vyrobená v rámci celého energetického mixu. V každém tom energetickém mixu už dneska je nějaký objem obnovitelných zdrojů a
Tady se posouváme trochu dál a bavíme se o tom, že my si zarezervujeme prostřednictvím toho certifikátu právě to množství těch elektronek té energie vyrobených z těch obnovitelných zdrojů a můžeme potom tomu zákazníkovi deklarovat to, že právě z toho objemu vyrobené elektrické energie, která se dostala do trakční napájecí soustavy, jsme my spotřebovávali tu, která byla vyrobena z obnovitelných zdrojů. A proto říkám, jde to rozklíčovat až na poslední zdroj elektrické energie. Samozřejmě stojí to nějaké úsilí, ale lze. Dneska víme, kolik je v elektrické nebo kolik je napájecí soustavě vyrobeno elektrické energie ze solárů a podobně. Takže lze dojít opravdu těmi certifikáty, kteří dodávají ti prodejci elektrické energie, té silové složky elektrické energie, tak lze dojít až na ten konkrétní dokument, který definuje záruku původu výroby té elektřiny. Je tohleto potřeba všechno prokombinovat. Pokud budete chtít převzít velkou část přeprav v budoucnu, a je v rámci Green Dealu, tak budete muset být zelení. To jinak nepůjde, jestli tomu správně rozumím. A jaké procento z toho tvoří, nebo jestli se to dá říct, právě trakční energie, kterou pořídím, jakou ekologické vozidlo a lokomotiva, kterou používám a tak dál. Jakoby, co hraje větší roli? Ta energie nakupovaná nebo spíš potom to vozidlo s tím, že i ten posun na vlečce zajistím vozidlem, které je ekologické, od toho zákazníka si to vytáhnu pod ty dráty tím ekologickým způsobem? I to má svoji roli? Oboje, určitě. Možná, a není to zase tajemství, když se podíváte do našich výročních zpráv a závěrek, my ročně utratíme za elektrickou energii zhruba 800 milionů korun. A jedno vozidlo plně interoperabilní 4systémová lokomotiva se pohybuje někde kolem 90-100 milionů korun a krásné mašinky z provenience CZ Loco budou někde na polovině 60% téhleté hodnoty. Schválně neříkám přesná čísla. a o tom to je. Jirka Svoboda nám prodává elektrickou energii kousek za 2000 korun za megawatt hodinu a tohle všechno musíme nakombinovat tak, aby jsme pro toho zákazníka byli tou první volbou. Nejenom v konkurenci železničních dopravců, ale obecně v konkurenci i s jinými módy dopravy. A proto já si nemůžu dovolit koupit draze lokomotivu, nemůžu si dovolit koupit draze elektřinu, nemůžu si koupit draze zkrátka nic. Musím to mít vždy za těch nejlepších podmínek na trhu tak, abych mohl bojovat s tím segmentem, kterým je a tím naším hlavním konkurentem, kterým je silnice. Z druhé strany pozor, ono to není tak, že my bychom neměli rádi kamionovou dopravu nebo jsme neměli rádi dopravu silniční nákladní obecně. Ona je velmi důležitá na první a poslední míli. To my nikdy nebudeme umět tak dobře. Ale bavíme se tady o tom, že ty dlouhé přepravní ramena, než se nám ta zátěž rozpadne do těch posledních dveří zákazníka, tak tu chceme provozovat po železnici. A železniční nákladní doprava je už dneska tím ekologickým nástrojem, i kdyby se do posledního dne roku 2050 nic dalšího neudálo. To byly ty grafy, kde jsme v elektrické trakci i té staré na úrovni úspor energie zhruba 85%. Stavil u pana ředitele Svobody. Jak vlastně nakupuje energii pro dopravce a jak vlastně je ten namíchaný ten podíl obnovitelných a klasických zdrojů? Nebo jestli se dá říct klasický? My nakupujeme vždycky rok předem. Je to samozřejmě v koordinaci i s tím odběratelem, kterým představíme ten projekt, kudy se vydáme. Tak třeba v současné době, zhruba měsíc dozadu, jsme vysoutěžili vlastně to zprostředkování toho nákupu. Správa železnic jde cestou postupného nákupu, protože samozřejmě na burze zde prochází určité pohyby. Je to poměrně složitá problematika, vlastně, kdy je ten správný čas a správný objem, čili my jdeme do celého balíku, no ale samozřejmě v tom balíku potom součtu postupných nákupů ty podíly my se dozvíme od toho, kdo to vyhraje a to už se pak ta informace přenáší i na ty dopravce. Takže rok předem, trefit to na delší období, to je opravdu velice složitá problematika, ta elektrická energie je hodně nestabilní, a historicky dokonce skončila i u soudního sporu, takže teď už jsme velice opatrní a proto ten postupný nákup a koordinace s dopravci. V tomto roce
nabízíte dopravcům obnovitelná a neobnovitelná zdroj? Tak to takhle z hlavy já nevím, se přiznám. To opravdu netuším. Možná doplním, že je to víc, než dopravci umí spotřebovat. Rozumím tomu. Řada otázek od našich čtenářů se týká, když se dívám, co nám diváci píšou, dívá tématu, které je vlastně takovou trochu huzenou rukavicí teď pro vás všechny. A to jsou alternativní paliva na železnici. My velmi dlouho v tento okamžik už mluvíme o elektrické energii, o přesunu dýzlů, duálních lokomotivách, hybridních lokomotivách. A letectví, které se také bude muset snažit splnit bezemisní rok 2050, respektive CO2 neutrální, se orientuje hodně na vodík. První vodíková letadla by se měla objevit roku 2030-35 s cestujícími. Elektřina samozřejmě k železnici patří neodmyslitelně. Ale co další paliva? A tady pokus se CNG. Otázka, do jaké míry CNG je ve skutečnosti ekologickým pohonem. Vodík, něco dalšího. Jak to vidíte, pánové? Můžu začít, prosím, u Jiřího Koláře v tento okamžik? Tak přiznám se, že my s tím zatím žádné zkušenosti nemáme, protože nikdy v minulosti nás žádný výrobce nepožádal o schválení této lokomotivy. Ne, opravdu ne. Co vím, první pokusy jsou v Evropě, to znamená, že to určitě bude vozidlo, které bude používáno ve více státech, to znamená, bude se přeschvalovat přes ERU, takže uvidíme, ale my opravdu jako takový, jakoby náš úřad s tím zkušenosti nemá. Pocit jako pocit manažera, který s železničním světem je spojený celý svůj profesní život. Já si myslím, že některé ty pohony jsou trošku diskutabilní, věnoval bych se opravdu hybridům, zkoušel bych vodík, zkoušel bych cokoliv, ale vy jste to řekl sám, že některé ty pohony jsou lehce diskutabilní. To znamená, ve vodíku nevidíte cestu? Říká Jiří Kolář. Nejsem opravdu odborník, abych řekl, nevidím cestu. Fakt rozumím. Tomáš Todt? Já jenom v rychlosti. Není to o vozidle, jen o vozidle a o jeho pohonu, ale je to i o infrastruktuře, jak ten pohon, jak tu provozní náplň, jak tu naftu vlastně nahradit. Ta železnice je opravdu elektrická. Když se podíváme, to bude dominanta a bude to dominanta vždy. Když se podíváme na to, že tam máme rovnou u sebe ten zdroj toho pohonu, tu energii, kterou můžeme pomocí všech složitých točivých strojů posunout do té lokomotivy a udat i tu trakční sílu, tak to je nezastupitelné. Ta alternativa možná bude o tom, že půjdeme cestou baterii, půjdeme cestou možná toho vodíku. Blíž tomu má jistě osobní doprava, protože osobní doprava funguje na kyvadle, má pevný grafikon v nákladní dopravě. Nevíte, co bude zítra, kam ten vlak povezete. Samozřejmě trochu s nadsázkou, tak tež máme grafikony zaoběhované vlaky, stále partnery, stále klienty, kde jsou to kyvadla. Ale to je mainstream a potom je celá řada dalších klientů, kteří nás využívají ad hoc a třeba jenom pro ten jeden vagon. A tady se pouštět do alternativních paliv bez toho, aniž by byla vybudovaná infrastruktura, jak ty alternativní paliva doplňovat, je v železniční nákladní dopravě opravdu spíše jako hudba budoucnosti. Ředitel Svoboda? Tak ono, z mého pohledu tady zazněla největší pravda v tom, že ta kombinace závislá a nezávislá je tak trochu už nasměrovaná a ideální ty hybridy, tak jak zmiňoval Tomáš, aby byla možnost třeba sjetí z elektrifikované tratě do tratě, která nemá trakční vedení, čili tam je přesně ten výtlak toho hybridu, ale spíš pro tu osobní dopravu, neboť samozřejmě je to o těžkých vlacích v nákladní dopravě, tam bych viděl větší budoucnost té osobní. Co se týče vašeho dotazu, tak nezávisle na tom, co vlastně už dneska je a kam to směrujeme, tu vybavenost toho způsobu té trakce nebo nezávislosti, tak jsme vstoupili společně do programu na Ostravsku, do toho programu ve smyslu jakéhosi úkolu technického rozvoje, který by měl napovědět, co by obnášelo vybudování napájecí stanice vodíkem. Ono v tomto regionu je to hodně jako upřednostněně, zabývají se tím. Samozřejmě ten vozový park, jsou zde nějaký, myslím, první soupravy v zahraničí, ale tady zatím nic takového nejezdí, jak zmínil Jirka Kolář. Nicméně přesto jsme do toho šli, aby jsme věděli, pakliže by něco takového se mělo budovat, tak co to obnáší.
Takže do té studie my jsme teďka vkročili a uvidíme, co všechno to napojí a co by to znamenalo pro toho uživatele versus pro tu infrastrukturu jako takovou. Zabýváme se tím, ale není to na pořadu dnes z pohledu zprovoznění. Pane řediteli, za CZ Loko půjčím se dotaz od pana Aleše Novotného. Jak vnímáte přechod lokomotiv na alternativní pohony? Myslíte si, že to jiní dopravci vnímají pozitivně a vaši zákazníci pozitivně nebo negativně? A budete s tím experimentovat? Nebo platí to, co jste říkal, ševče, drž se svého kopyta? Už to tady od vás zaznělo dnes. No, oni na to tady pánové vlastně reagovali. My bychom se tím klidně zabývali, ale v zásadě jde o to, co je smysluplný pro ten trh. No a v zásadě zase znova Tomáš opakoval jednu věc. Já si nemůžu dovolit koupit drahou lokomotivu, já si nemůžu koupit drahou energii, já si nemůžu koupit drahou službu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže my máme zkušenost ze CNG, my máme lokomotivu dokonce teda schválenou na CNG, máme projekt na LPG, máme dokonce studii vlastně na vodíkové články, konkrétně v Lotyšsku. Takže ta limitace, a já zase můžu jenom potvrdit, ta limitace v zásadě byla dvojí. Jednak vybudování infrastruktury, a za B, ty technologie, o kterých se dneska bavíme, jako je vodík, jako je dneska LPG, CNG, jsou relativně náročné na vybavení vozidla tím, že ty technologie jsou relativně těžké, relativně rozměrné a je tam většinou limita takzvaně dojezdu. A vzhledem k tomu, že zase jsme tady diskutovali na téma elektrifikace, obecně tratí a trendy v Evropě, tak ten zdroj tady existuje. To znamená, nám přijde jakoby nelogický nevyužít ten zdroj, který dneska existuje, což je prostě je elektřina v kombinaci s něčím, což to velmi pravděpodobně opravdu jako nejefektivnější dneska vidíme spalovací motor nebo akkubatery pack. Blížíme se pomalu, ale jistě k 11. hodině, ke konci našeho druhého bloku naší konference. Mluvíme tady o tom, jak Evropa zelená celý den. Mluvíme tady o tom, co to přinese, jaké to bude mít dopady, jaké to bude mít příležitosti. Každý jste to rozebral a díky moc za to ze svého úhlu pohledu. A rok 2050 a 90% snížení emisí z dopravy o 90%. Úplně na závěr, myslíte si, pánové, že to vlastně je reálné, že to není jenom plán na papíře? Může se to stát? Má vůbec současná společnost, jak je dnes nastavená v Evropě, a jak je nastavená doprava? Může to splnit? Pane řediteli Guliáši. No, nevím, jestli nemám odpovědět otázkou. No, zkuste odpovědět, jak vám to bude milé. Ale v zásadě celou dobu, co tady diskutujeme, tak je tady jedno slovo, které bych použil jako to nosný, který probíhá tou diskuzí a podle mě o tom mluvíme všichni, všech nás 5, a to slovo bych řekl, že je změna. A není to tak dlouho, co si ze mě, jak tady Tomáš, tak Jirka Sopor dělali srandu v tom, že my jsme typický ropáci. Jo, my jsme dieselová firma, my dlouhodobě vyrábíme a modernizujeme diesel elektrické lokomotivy. A jestli se bavíme T+10, tak je velmi pravděpodobný, že vlastně ten základ toho produktu a produktového portfolia, co bude CZ Loko tvořit, tak je zřejmě kombinace elektrická lokomotiva a akkubaterie. Takže jako z ropáka. Pane řediteli Svobodo, plán na papíře nebo realita? Tak vy jste řekl poměrně vzdálené číslo. Přejuším, jsme se ve zdraví toho dožili, ale za mě, jestliže budou nadále, teď použiju to, co tady zmínil Pepa, nadále probíhat ty změny takhle skokově a rychle a bude zajišťované financování a nemůže to být jen financování národní, to si přiznejme. Evropa, jestli půjde tím trendem, tak to realizovatelné je, ale snadněji se bude odpovídat v roce 2030 než ve 2021. Rozumím tomu. Tomáš to, co dopravce ČD Cargo? Tak já jsem prezentoval to, že ten Green Deal je v zásadě hlavně příležitost, i když nás učí se měnit. A takže kdybych nevěřil tomu, že nějakého podobného procenta dosáhneme a to bude obrovské vítězství pro železniční dopravu obecně, ani bych teďka už nehovořil úplně. Takže teď říct, že je to číslo, ke kterému se nemůžeme dostat, by ode mě nebylo určitě fair, protože já věřím tomu, že tu nákladní dopravu bezesporu jako v tomhletom období z těch silnic dostaneme pryč a budeme řešit jenom, jak řešit první a poslední míly.
Jiří Kolář je stejně optimistický? Já si myslím, že nás k tomu ta situace v Evropě a ve světě donutí, ať už to bude přelidněno, stav ovzduší a prostě všechny tyhle věci nás to donutí prostě s tím něco udělat, že to už nebude jenom předvolební proklamace, ale že to bude prostě realita, se kterou se budeme muset smířit a budeme s ní muset něco dělat. Právě teď jsou 2 minuty po 11. hodině. Děkujeme vám všem, kteří se nám už věnovali 2 hodiny svého času. Během našeho povídání jste nám poslali celou řadu otázek. A tak, kdo se chcete odpojit, odpojte se, děkujeme vám za pozornost, ale my jsme se s našimi hosty domluvili, že vydržíme ještě malou chvíli a začneme odpovídat postupně i otázky, které jste nám poslali, abychom na vás nezapomněli, aby na vaše dotazy došlo. Tak s námi zůstaňte, máme na to ještě nějakých 25 minut a jdeme se vrhnout v tom posledním bloku. Pánové, jestli souhlasíte právě teď na otázky diváků, kterých tady je téměř 50. Pravděpodobně všechny neodpovíme, ale oni se někdy ty otázky opakují, tak se do nich pojďme se na ně prosím pěkně vrhnout. A já bych rád začal otázkou pana Josefa Malého, hned ji zobrazím i divákům, který se ptá, zajímalo by mě, proč CZ Loko ukončuje opravy lokomotiv ČKD. Tyto lokomotivy by mohly přeci sloužit ještě řadu dalších let. A to téma ČKD nakousnul i Tomáš toho, že vlastně pomalu končí náhradní díly. Je to tak? Primární důvod je opravdu nedostatek a zásadní nekvalita náhradních dílů. Primárně na spalovací motory, teda konkrétně těch lokomotiv ČKD, a pak je to B, a to je ten tlak na provozuschopnost, kdy já zase nemůžu jenom potvrdit to, co řekl Tomáš Todt, že i když dostane ČKD lokomotiva generálku, tak stejně je naprosto nereálný, aby její spolehlivost byla vyšší než 80%. A očekávání, to tady zaznělo, je 95+, takže za mě nic řešit. Otázky spolehlivosti se týká otázka od Alexandra. Kolik máte v CZ Loko odborníků na spolehlivost? V České republice je to podle našeho diváka maximálně 20 lidí. Nedokážu reagovat na to, kolik lidí je konkrétně v České republice a co se pod takovým odborník na spolehlivost dá vlastně říct a definovat, ale jako CZ Loko má 750 zaměstnanců řádově a CZ Loko bude poskytovat kvalitní službu jedině v případě, že bude mít 750 odborníků na spolehlivost, protože to, jestli je lokomotiva funkční nebo nefunkční a jak dobře jezdí nebo nejezdí, je věc každého z nás. Dost často bojuju s tím, že spousta lidí řekne, hele, ale tak jako ten člověk na té dílně to neovlivní, to všechno může konstruktér nebo kdokoliv jiný obchodník, ale to tak jako není. Tu kvalitu tvoří celá firma, takže já si dovolím tvrdit, že odborníků na spolehlivost musíme mít 750. Otázka na Jiřího Koláře, a teď jsem špatně kliknul, omlouvám se, teď už ji uvidíte. Jak ovlivnila ERA samostatnost a nezávislost Českého drážního úřadu? Samostatnost? Myslím si, že ne. Ty povinnosti, které nám určuje ERA, nás dostatečně naplňují. Samozřejmě dnešní kulaté razítko pro novou lokomotivu tam bude otiskávat ERA a ne drážní úřad, ale že bychom se cítili nějak na vedlejší koleji nebo nesamostatní, to určitě ne. Prostě jsme v rámci železničního systému jeden z národních bezpečnostních úřadů. Otázka od Daniela. Jak řeší drážní úřad nábor zaměstnanců? V celé České republice je podle něj minimum lidí, kteří se ve složité legislativně aspoň nějak orientují. Jednoduchá odpověď, velmi těžce. To by byla další personální konference o tom, jak se těžce přijímají zaměstnanci do státní služby, ať už z hlediska odbornosti, platů, prostě tam jako drážní úřad je státní úřad a státní zaměstnanec se nikdy nemůže se svým platem srovnat s platem, já nevím, soukromého dopravce nebo prostě, já nevím, soukromé firmy, výrobce. To znamená, že opravdu stavy se doplňují na drážním úřadě velmi, velmi složitě a velmi dlouho, velmi těžce. Takže že opravdu jednoduchá odpověď, velmi těžce doplňujeme stavy. Xaver se ptá drážního úřadu. Má ECM podle vás skutečně reálný význam? Není to pouze další byrokracie a tahání peněz z dopravců? Určitě ne. Já si osobně myslím, že kvalita údržby nákladních vozů se zvedla. Já samozřejmě jsem nádražák celý život a dobře vím, co se dělalo s prodlužováním proběhu vozů v jednotlivých depech. Takže určitě se zvedla kvalita. To znamená, že teď to čeká osobní dopravu, čeká to speciály, tak předpokládám, že i v tomto segmentu se ta kvalita zvedne.
Poslední otázka, kterou tu vidím na Drážní úřad. Jak budete postihovat, pane Koláři, ty, kteří nebudou ECM respektovat? Kromě toho, že nevyjedou, jak říkal pan Svoboda. Tak já si myslím, že tohle to bude dostatečný trest, takže pokud zjistíme, že třeba osobní dopravce nemá zavedený systém údržby a jeho vozy prostě třeba překračují kilometrický proběh, tak zastavíme provoz. Otázka na pana ředitele Total, která míří k přepravě komodit automotiv průmyslu. Ptá se Rastislav ze Slovenska. Automobilový průmysl avizuje problémy s dodávkami polovodičových komponentů. Vnímáte to jako problém, ať už půjde třeba o opravy lokomotiv, anebo bychom mohli mluvit i o výrobě? Potažmo v budoucnu, že by se tato problematika promítla do výroby kolejových vozidel. Nemyslím si to. A možná samozřejmě nejsem odborník v téhle oblasti, ale my aktuálně bojujeme v automobilovém průmyslu s tím, že máme deficit, který způsobil COVID, máme tady problematiku jedné uvízlé lodi v průplavu a podobné záležitosti a to všechno jsou důsledky, kdy je nedostatek polovodičových technologií i dalších dílů, jako jsou plasty právě v automobilovém průmyslu. My to zaznamenáváme ve větší míře v tuhletu chvíli v podstatě v průběhu měsíce května. Nicméně můžu potvrdit už to, že na červen všechny automobilky naši klienti jako plánují to, že objemy přeprav půjdou směrem nahoru. Takže věřím, že to jsou chvilkové věci, které jsou způsobeny, řekněme, vedlejšími efekty a není to problematika, řekněme, dlouhodobého vývoje. A to, jestli to už dneska ovlivňuje výrobce lokomotiv, tak to spíše CZ Loko. Lokomotiv nějakým způsobem polovodičovou krizi? No, polovodičovou krizi neřešíme. Na druhou stranu COVID ukázal jednu věc a to byla tady relativně dlouho a relativně ještě nedávno, řekněme, velký tlak na takzvanou ten outsourcing a pokud možno jako velkou globalizaci z pohledu nákupu. My si dneska 95% veškerých komponentů vlastně vyrábíme sami. No a paradoxně COVID to ještě povýšil. To znamená, paradoxně my teďka insourcujeme, takže nás to nějakým způsobem nějak v této chvíli neovlivňuje negativně. Otázka na Tomáše Tota z ČD Cargo. Ptá se Monika, proč po vás chce zákazník bezemisní přepravy? Co mu to reálně přinese? Reakce na vaši prezentaci. To je velmi dobrá otázka. Co mu to přinese, kromě dobrého pocitu, je to, že když se podíváme na celý výrobní proces, například v automobilovém průmyslu, tak je tady, a nejenom v něm, prosím, je tady nějaký systém emisních povolenek, jsou tady kvóty, které jsou pro průmyslové výrobce definované na základě objemu jejich produkce. Tolik a tolik tun CO2 mohou vypustit do ovzduší, následně jsou pod penalizací. Proto se nakupují emisní povolenky. Evropa a obecně ten trh je teďka s emisními povolenkami zatím na svém vrcholu. A důležité je, že v celém tom procesu výroby je i logistický řetězec, který se do této věci započítává. Takže třeba ten zmiňovaný automobilový průmysl je o tom, že se počítá uhlíková stopa od návozu jednotlivých dílů do fabriky až po vyjetí toho konkrétního vozidla z fabriky přes celý výrobní proces, přes celou logistiku, až vlastně tu dopravu do cílového místa na sklad, prodej a podobně. Čili zákazníci se čím dál častěji začínají pod tlakem těchto kvót ubírat k tomu, že celý ten svůj proces ekologizují a k tomu potřebují i případně ty zmiňované doklady. Zůstávám další otázkou u ČD Cargo. Plánuje ČD Cargo akvizice menších dopravců po vzoru západních zemí? To je velmi dobrá otázka. A opět, v tuhle chvíli neplánujeme žádnou akvizici, ale nevylučuji v budoucnu. Poslední naše příležitost, kterou jsme uchopili, je ČD Cargo Adria. Postavili jsme společnost za 60 000 chorvatských kun v Chorvatsku
a jdeme cestou budování na zelené louce, toho insourcingu. Takže do roka licence a provozování dopravce ČD Cargo s 100% vlastnictvím ČD Cargo. Nicméně jsou oblasti, jsou země, kde se bez tamního managementu, tamní licence, tamní kultury a znalosti toho prostředí neobejdete a tam ta partnerství mají smysl. Ale odpověď na tu otázku je v tuhletu chvíli přímá a jasná a to je, že ne. Moc mě zaujala otázka, kterou nám poslal Ondřej Kozák. A je na vás všechny. Je možná trochu vizionářská, nevím, uvidíte. Jak vnímáte, pánové, autonomní řízení vlaků, lokomotiv a souprav? Mělo by podle vás vliv na personální potřeby firem a je to cesta i pro českou železnici? Pane řediteli Svobodo. Tak slovo autonomie je hrozně silným slovem i v silniční dopravě. Já spíš bych to směroval na to, že je dobře, že je trend zvyšování bezpečnosti provozu. Nejvíc rezonuje to zavádění toho systému ETCS, čili Evropského vlakového zabezpečovače, který vlastně zajistí úkony toho lidského faktoru, pakliže lidský faktor selže. Přesto za sebe si nemyslím, že to vytvoří ta autonomie v této podobě jednou na železniční infrastruktuře jako takové nahrazení toho lidského faktoru, to znamená, že by na hnacích vozidlech nebyl strojvedoucí, případně i nějaká četa v oblasti osobní dopravy. To já si nemyslím. Takže autonomie u nás je pointou zvyšování bezpečnosti provozu, ale že by to vyřešilo nedostatky lidí, konkrétně třeba některých profesí, to já si nemyslím. Pane Koláři, autonomie a legislativa, ať už ta česká nebo evropská? Tak řeknu jedno, autonomie, už určitě vnímáte samozřejmě spojení mezi letištními terminály, je autonomními vozidly. Metro ve světě. Metro v Singapuru. Vím, že Dčko v Praze už uvažuje o autonomních vozidlech. Myslím si, že opravdu v té železniční dopravě to nepůjde, jak říká Jirka, tak rychle a hned tak se nenahradí strojvedoucí na lokomotivě ani ta vlaková četa, ale určitě to má do budoucna smysl o tom uvažovat. Vím, že se zkoušely posunovací lokomotivy autonomní, to znamená, že má to smysl. Otevřeně říkám, legislativa zatím na to není připravená, zase bychom se to museli učit. Otázka na CZ Loko. Setkali jste se už s takovým požadavkem některého ze zákazníků v Evropě, že by chtěli, aby ta lokomotiva, kterou mu dodáte, to uměla i bez toho strojvedoucího? No, zatím jsme ve fázi vlastně opravdu trendu a trendovosti. Zatím se o tom jako bavíme, že něco takového do budoucna by teoreticky mohlo existovat, ale reálně vzhledem k tomu, že není připravená infrastruktura, vzhledem k tomu, že není připravená ani legislativa, ani logiky nemůže být, tak teď jako konkrétní projekt na autonomní lokomotivu, tak jsem zatím v Evropě nezaznamenal. Využiju toho, že držíte mikrofon. Ptá se Lubomír Čech, jaký je status projektu Efiliner 2000? Efiliner 2000. Efiliner 2000 byl původně připravovaný právě do režimu čistě diesel elektrické lokomotivy a v této chvíli ten projekt je pozastavený právě z toho titulu, že se začínáme soustředit právě na duální a hybridní řady, tím pádem na to hybrid šantra, dual šantra a i po nějaké diskuzi, že ten projekt byl primárně pro ČD, České dráhy, do osobní přepravy, tak i České dráhy začínají zjišťovat, že by spíš potřebovali univerzální řešení, nebo univerzálnější řešení, třeba například právě v kombinaci s elektrickou lokomotivou, tak teď standby režim. Další otázka na vás, kde vidíte největší potenciál pro vaše lokomotivy z pohledu teritoria, v kterých zemích? No, určitě střední Evropa, tady zaznělo i od Tomáše Tóta, že pořád je tady v řádu stovek vozidel a to se bavíme pouze momentálně o tom největším a o lídrovi trhu, což je ČD Cargo. Zároveň tady vlastně správa železnic vypsala teďka tender na obnovu speciálních vozidel, úplně stejný režim, to znamená z celkového počtu X provozovat Y z vyšší spolehlivostí, což je podle mě to jediný správný. No, bavíme se o severní Evropě, kde řádově zase opět se bavíme o nějakých 150 vozidlech. No a pak je Evropa západní, zaznělo tady třeba Nizozemsko, Německo, jsou to určitě stovky vozidel. Nechci říkat, že jsou to tisíce, ale stovky vozidel zcela 100%.
Zamířím další otázkou k Tomáši Toltovi a nakousneme tím maličko ETCS, které je samozřejmě téma na samostatnou konferenci a samostatné dopoledne. Ale ptá se vás divák, jak to bude vypadat s lokomotivami řady 121, 122, 123 a 130, až to bude zabezpečovač ETCS? Přežijí? Já vždycky říkám, že to bude stručná odpověď, tak tady bude stručná. 130 dostane ETCS, zbývající řady nikoli. Možná jedna otázka na správce infrastruktury. Pane řediteli Svobodo, ETCS, rok 2025 platí a všechno k němu směřuje? Možná to je otázka, kterou mají jak dopravci, tak výrobci, tak všichni. Taky malí vlečkaři, kteří budou řešit, jestli se dostanou ze své vlečky třeba do koridorové stanice. Jsme v Pardubicích, tady je to aktuální. Takže termíny, které byly stanoveny pro příslušné tratě, v současné době platí. Dochází ke zpřesňování ne už ke 25 roku, ale k roku 2030. K této věci v pátek minulý týden byla bezpečnostní komise, kterou založil pan vicepremiér, kde všichni, kromě teda, tady Pepi Guláse, všichni jsme byli a vlastně dochází ke zpřesňování dalších termínů na jednotlivé tratě. Ale to, co již bylo vyřknuto, tak to platí. Samozřejmě je to velice nákladný projekt pro obě strany, čili jak pro cestu, tak pro uživatele, ale ten scénář je daný a my si moc nemůžeme dovolit, aby jsme zašli najednou ho nějak rozměňovat radikálně, zejména na koridorových tratí, protože pro uživatele dopravce by vlastně se už otevřelo téma zmařené investice a u nás bychom zase měli velký problém s dotačními tituly, čili ta vážnost zde je a potřeba pro tu bezpečnost, to si myslím, že ani není potřeba komentovat. Hybridní lokomotivy nebo malé i posunovací lokomotivy, které ty pohony budou kombinovat, jsou často záležitostí i vlečkařů. Nejenom těch velkých dopravců, i ti vlečkaři ve velké továrny třeba budou potřebovat víc zelení. Jak to bude s ETCS a třeba připojením vleček na koridorové tratě, když mám svoji továrnu a ta ústí na koridor? Co mě čeká po roce 2025? My si ještě to takzvané zaústění chceme vydefinovat, aby se nám podařilo právě na tom zlomu mezi vlastně výhradním provozem ETCS a tím zaústěním v případě vašeho dotazu vlečky jakési rozhraní, aby jsme splnili určité parametry zajištění bezpečnosti, že pokud to vozidlo pouze zajede na příslušnou kolej, tak aby vybavené nemuselo být. Tady ale musí být vytvořena právě ta uznatelnost toho rozhraní, aby bylo zabezpečený, že vlastně dál už se nedostane právě do toho výhradního provozu. Takže tohle se řeší a připravujeme se na to. Tomáš to? Jenom v rychlosti. Bude mít dopravce, který bude připraven. A neznám v tuhletu chvíli průmyslový podnik, který by měl vlečku, tu vlečku využíval a zároveň byl dopravcem. A určitě takový jsou, ale bude jich minimum, takže budou mít dopravce, který bude připraven. Ono to trochu souvisí a dneska se to prolíná a je to jeho ETCS. ETCS je evropský projekt určitě, a definují ho patřičná TSI. A co tady ještě dnes nepadlo, je to, že lokomotiva, která je modernizovaná nebo dostane svoji řadu, svoje číselné označení, novou řadu, nebo je nově vyrobená, nemůže bez toho evropského zabezpečovače vyjet. Zkrátka ji drážní úřad, potažmo ERA neschválí. Takže když se koukáme tou optikou ČKD motorů, které třeba nejsou problematické pro menší dopravce, protože mají park v rozsahu třeba 10 strojů, na které ještě náhradní díly seženou, tak to může být opravdu problém. Když se na to kouknu optikou velkého dopravce, který těch lokomotiv má 140 denně nasazených jenom v té řadě 742, tak já si nemůžu dovolit a spolehnout se na to, že ČKD motory tady budou do nekonečna, že seženu na všech 140 hnacích vozidel náhradní díly a musí mít tou cestou modernizace. A tu modernizaci už nevyřeším jiným způsobem než s ETCS. Takže takováhle je ta provázanost. Já to doplním ještě o to, že ten terminus technicus posunovací lokomotiva dneska už v zásadě z pohledu výrobce neexistuje. Rozdíl mezi posunovací lokomotivou, traťovou lokomotivou, z pohledu schvalovacího procesu, prototypování je o tom, že tam buď to ETCS nebo národní vlakový zabezpečovač, my na konci v fouzovkách ten black box, tu krabičku tam buď dosadíme, nebo ne. Jo? Takže v zásadě ani to nevede k něčemu takovému, že bychom si řekli, že posunovací verze je o XY levnější, protože se třeba jinak schvaluje. To potvrzuju to, co řekl jak
Jirka tak Tomáš, tak vlastně Jirka Kolář. Poslední otázka, která míří na CZ Loko, ale vlastně teď jsem možná udělal chybu. Drážní úřad a ETCS chystá se nějakým způsobem třeba ještě nějaká klíčová změna legislativy nebo nějaké normy, o které by bylo dobré, aby naši diváci v tento okamžik věděli, když jsme otevřeli tohle téma? Znám se, že Drážní úřad jsou vydané dva metodické pokyny k ETCS, ty jsou běžně k dispozici na internetu, to znamená, že my jsme připraveni to schvalovat tak, jak deklarujeme v těch metodických pokynech. Takže... Nějaká zásadní změna, která by se chystala, není potřeba mít obavu z ní. Poslední otázka, na kterou zbývá čas, ta je od pana Lubomíra Čecha a míří na výrobce lokomotiv na CZ Loko. A otázka na Dual Shunter portfolio, co se týče AC verze. Počítáte s oběma primárními napěťovými systémy, tedy 25 i 15 kV? Vzhledem k tomu jsem tady mluvil o tom, že se chystáme i směrem právě to Německo, tak ano, počítáme vlastně i s variantou 15 kV, počítáme s variantou 25 kV. Na zásadě tohleto vozidlo by ty napájecí systémy mělo mít oba. Ta verze AC by měla mít vlastně oba dva napájecí režimy. Často se nás ptáte, jestli záznam této konference, těch otázek je tam několik, bude k dispozici i po jejím skončení. Máme za minutu 11 hodin a 25 minut, tak jsme teď opravdu už na úplném konci. A tuto konferenci můžete sledovat dál z jejího záznamu, můžete se k ní vrátit kdykoliv na YouTube kanálu společnosti CZ Loko. Zároveň otázky, které jsme teď už nestačili odpovědět a které zůstávají v tom četovacím vlákně, odpovíme dolů do komentářů právě na našem YouTube kanálu. Dnešním hostitelem byl ředitel CZ Loko. Pane řediteli, tak já vás poprosím i o to uzavření dnešní konference. Děkuju. Tak já budu hodně děkovat, to je pravda, protože si myslím, že se podařilo uspořádat něco, co je do jistý míry tady ještě pořád rarita. Jsem ještě jednou rád, že vlastně přijali pozvání špičky oboru, který dneska v České republice v železnici máme, snad s výjimkou Ivana Bednárika, který se opravdu musel omluvit. Děkuji samozřejmě všem, kteří se konference účastnili, všem, kteří nám přejou a drží palce, všem, kteří nám dali spoustu podnětných dotazů. Já v zásadě můžu říct jenom jedno. Svět se mění, my se budeme měnit s ním. Věřím tomu, že CZ Loko jako značka i prezentuje, reprezentuje Českou republiku, protože zaznělo to tady několikrát, jsme jeden ze dvou prvovýrobců a co se týče lokomotiv v této chvíli asi jediný v České republice. Chceme v tom a budeme v tom pokračovat. No a nezbývá nic jiného, než všem popřát v této době nic jiného, než pevný zdraví. Josef Buliáš, Jiří Svoboda, Tomáš Todt a Jiří Kolář byli dnes našimi hosty. Pánové, moc vám děkujeme za účast a hezký den. Naschledanou. Díky.